Dobrý den, moje milá přítelkyně. Dneska jsem tady s vámi opět. Dobrá. Raději takhle chtěla bych na vás vidět. Dneska máme poslední webinář, třetí, před vlastně zahájením našeho projektu online kurzu, online konzultace Móda a duše. A já se na vás s vámi těším, jsem ráda, že jste tady. A chci vám říct, že dneska bude to vysílání jednak poněkud delší, protože máme spoustu úžasných a zajímavých hostů a jednak toho musíme probrat hodně, taky budeme losovat a taky ještě samozřejmě jsou vaše dotazy, které jsou zajímavé, už jsem je přelouskala trošku, takže vám na ně odpovím a myslím si, že dnešní vysílání bude opravdu velmi zajímavé. Pro ty z vás, kdo mě vidí poprvé, tak se úplně jenom krátce představím. Jmenuji se Táňa Havlíčková, jsem modní návrhářka, kterou přestalo bavit dělat hadry. Ale protože vlastně já ty hadry, jak my říkáme, my oděváři, nebo ty modely a vůbec látky a torbu oděvů a vůbec jako modely a všechno, co má s tím společného a módu, miluju, tak jsem dlouho hledala zaměstnání, které na jedné straně bude využívat můj talent a na straně druhé s ním budu já osobně spokojena. Dnešní webinář se bude věnovat právě vašim talentům, nebo talentu a cestě, jak ho najít. Já sama jsem dostala do vínku několik talentů a docela zajímavých talentů. A vím, že když má člověk těch talentů víc, tak je pak nesmírně těžké jako zafokusovat a vybrat jenom jeden. A je fakt, že ta cesta k tomu svému talentu je už vlastně cíl, protože všechno, co jsem dělala do doby před 2 lety, kdy jsem vlastně začala pracovat s touhletou metodou úplně naplno, tak vše, co jsem do té doby dělala, se mi dneska hodí. A bez všech zkušeností, které jsem nazbírala, bych dneska nebyla schopná vám povídat o téhleté metodě, nebyla bych schopná jí tak úžasně rozumět, protože můžu vám říct, že si denně píšu nové a nové poznámky, ale opravdu denně. Každé ráno vstanu a řeknu, jo, to je dobrý, to mě ještě nenapadlo, to jsem ještě nikde nenapsala, tohle to jsem ještě nikde neřekla. Takže vlastně talent, nalezení svého talentu je samozřejmě to nejdůležitější, ale cesta, kterou k tomu talentu dojdeme, nebo k tomu objevení toho pravého talentu, nemůžeme vnímat jako něco zbytečného, nepotřebného. Ona se ta cesta většinou nedá urychlit, ale je to proces, který musíme projít, právě abychom ten talent mohli využít úplně naplno a na 100%. Protože talent je náš obrovský potenciál a o potenciálu si budeme povídat s dalším, s hostem, kterého vám představím za chvíli. Řeknu vám ještě na začátek něco o konzultaci, o online konzultaci, neboli online kurzu. Je úplně jedno, jak to vezmete, protože je velmi zajímavý. Móda a duše vlastně vznikla, protože jsem dělala osobní konzultace, pomáhala jsem ženám objevit jejich vlastní styl, ale pak jsem zjistila, že je v České republice kolik? 3 miliony žen? Z toho určitě 1,5 milionu chce vědět, který styl je ten jejich. A já jsem si spočítala, že kdybych opravdu dělala 2 konzultace denně, včetně sobot, neděli, tak to za celý svůj život prostě nestihnu. Takže jsme dali hlavy dohromady s mým úžasným týmem a zrealizovali jsme tento online, který je buď to online konzultace nebo online kurz. A je to vlastně něco, kdy já vás provázím po dobu 22 dnů plus 2 dny talentu, takže po dobu 24 dnů. Celý projekt je velmi interaktivní, je vlastně i hluboký, jsou tam meditace, je tam prostě, je to průchod do vašeho nitra s cílem objevit na konci
pravou barvu vaší duše. A je to vlastně, jak jsem se na začátku zmínila o těch svých talentech, tak je to vlastně celý projekt vznikl díky mému pozorovacímu talentu, který mají ležerky. Takže vlastně já mám určitě bonus ležerek, protože mám skvělý pozorovací talent, který jsem, díky kterému jsem pochopila, že vlastně těch 8 stylů jsme. A já bych teď přivítala svého prvního úžasného hosta, který je, já vám ještě jméno neprozradím, ale je to novinářka, spisovatelka, mentorka, autorka pořadu Skrytý potenciál. A vy už možná víte, kdo to je, protože já si myslím, že tento pořad je velmi úspěšný. A vysílá se pravidelně na ČT1. A taky je to šéfredaktorka časopisu Osobní rozvoj. Já jsem si to musela napsat, že Jarko, ty toho máš tolik. A takže vlastně už vám můžu prozradit její jméno a je to Jarka Tinková, prostě úplně úžasná žena, tvůj styl prozradíme časem, takže nebudeme ho hned prozrazovat. Takže Jarko, já tě velmi vítám a jsem ráda, že jsi tady s náma. A úplně na začátek hned se tě zeptám, jakože já vás nenechám odpočívat dlouho, jak jsi na tom ty s hledáním talentů, se svým talentem a s tím, jak pomáháš ostatním? A co je pro tebe talent? Co vlastně to slovo talent pro tebe znamená? Co pro mě znamená? Potenciálu, který každý v nás máme, že to je to, co nám je přirozený, co nám jde lehce a co si často nechceme ani připustit, protože právě, protože nám to jde lehce, tak si ten dar vlastně ani nějak moc neuvědomujeme, nevnímáme ho a pořád se prostě honíme za něčím, co, u čeho se musíme nadřít. Tak já si myslím, že to je ta naše přirozenost, to, co nás baví, co nás naplňuje. A často si to nedovolíme dělat. Já do toho skočím, protože ty jsi řekla, prostě ty jsi mi úplně hodila, to je prostě fakt jako nahrávka na smeč. Já jsem dlouho hledala, protože já mám talent, jak jsem říkala, že mám těch talentů víc, tak jeden z mých talentů je samozřejmě kreativita modní návrhářky. Já opravdu už jsem to říkala, říkám na přednáškách, mě se modely zdály. Já jsem prostě ráno stála, jsem byla úplně v rauši, když jsem tvořila, jo, protože já jsem nevěděla, co je za den, jestli je večer. Já jsem nevěděla, které je období roční, já jsem chodila do obchodu a teď po mně chtěl někdo nějaký datum, já se říká, prosím vás, a jaký je měsíc? A pak jako když, tak jsem, jako mě poradili měsíc a říkám, a prosím vás, rok? Že já jsem byla úplně mimo, já jsem fakt tu práci milovala. A přesto jsem cítila, že to ještě není ono. A když jsem vlastně potom objevila svůj talent, tak vlastně já mám fakt tu pozorovací schopnost. A já jsem vždycky svým kamarádkám říkala, ona mi prostě něco říkala a říkám, no já vím, ty jsi to říkala takhle, ale pod tím chceš říct tohle. A ty moje kamarádky se vždycky strašně urazily, namíchly se na mě, že prostě jako, co jim mám co kecat do jejich života. Jo, protože já jsem cítila pod tom, já jsem cítila to, co mají mezi řádky, nevyslovené. A já jsem se za to neměla ráda, protože jsem říkala, vidíš, jak ty jsi Havličková úplně ošklivá, prostě nikdo tě nemá rád, protože ty mlezeš do jejich života a oni to nechtějí. A paradoxně, když jsem si z toho udělala povolání, tak mi za to lidi platí. Tak to tak bývá, někdy trvá hodně let, než vůbec jako si připustíme, že tohle to, co chceme dělat, co jsme vždycky chtěli a nikdy jsme si to nedovolili, je to ten náš talent, co je to obdarování. A prostě je úžasný, že na to přijdeme, někdo na to nepřijde celý život, někdo až v pozdějším věku a vlastně když si to pak dovolíme, tak si můžeme hrát a to je prostě to nejúžasnější. Já jsem taky velmi kreativní a jak jsi říkala, co všechno dělám, tak právě proto, že jsem kreativní, že si nemůžu nějak vybrat jenom jedno, takže teď dělám taky na 3 projektech a všechno mě to baví a pohlcuje. No, já o tobě vím, že ty jsi navíc ještě typ, protože my rebelky jsme tak trošku jako, my jsme podle trigramu vítr a ten vítr je takový chvíli, jako nás to chvíli baví, jako velmi rychle utíkáme k novým tématům, ale ty a tvůj typ je právě úžasný v tom, že je zodpovědný a že opravdu ty, když prostě ten talent máš, tak ty jsi schopna ty věci i realizovat, což se mi teda velmi líbí. Já například paradoxně vůbec nemám žádný realizační talent v těch prvních 5, co jsou nejsilnější, mám to až těch dalších.
ale protože vlastně ten tvůrce nebo ten kreativní člověk to potřebuje ukázat a udělat a baví ho to, dokud tam může objevovat, tak já to vždycky dotáhnu a už mě to nebaví multiplikovat, jestli rozumíš, tak už jako dělat to stejný znovu, to už je velká potíž, takže potom je dobrý si najít někoho, kdo to vlastně rozvíjí a kdo s tím pracuje, protože já už mám v mysli něco dalšího. Ano, to je typické pro vizionáře a taky vlastně já, když jsem vlastně si uvědomila, že jsem teda ten vizionář, že s tím nehnu, že to tak je, tak vlastně je to obrovská úleva, protože si říkám fajn, jako. A teď tím pádem dokážu i svému týmu říct, holky, odsud pocud to zvládnu a tady už ne, jo, tady už mi na to dojdou síly. A já vím, že vždycky každý projekt rozdělím do 3/3, první třetina mě jde famózně, to prostě jako srším nápady energií, druhou třetinu jsem schopná jako ještě udělat a třetí třetinu tam umírám, prostě odcházím od projektu a už nemám energii, jo. A kdysi dávno kolegové v práci vyčítali, jako musíš to taky dodělat, to jako každý to musí. A dneska vím, že nemusí, jo, takže přesně díky, že jsi to řekla. Můžu se tě zeptat, Jaruško, jak ty pracuješ s těma lidma, protože ten skrytý potenciál je opravdu velmi úspěšný. Máš nějaký návod na to, jak těm lidem pomoct s tím objevením svého talentu? No, my máme na to test, nejen ten test silných stránek, ale prostě díváme se pak ještě třeba na test hodnot, díváme se ještě na jaký způsob myšlení má ten člověk a vlastně když takových asi 5-6 prvků spojíme a můžeme o tom s ním mluvit, tak ten člověk se tam najde a myslím si, že většina z nich nebo zatím snad každý člověk zažívá jako obrovský pocit úlevy, protože on si to třeba i celý život myslel, ale třeba ty rodiče mu řekli něco podobného jako mě, například mi řekli, prosím tě, už nevymýšlej, prostě, proč ty musíš pořád vymýšlet, proč nejseš jako jiný děti, proč nejseš jako to hodný dítě. A já jsem vlastně vždycky tak jako po očku v té první třídě tak jako seděla v té lavici a pozorovala jsem ty ostatní děti, jak je to jako být jako ty jiný děti a strašně jsem se snažila, moc jsem se snažila být jako ty jiný děti, ale přesto jsem pořád byla kreativní a tak jsem si říkala, tak vlastně mi to trošku tak jako pak zamkli, i když pak žurnalistika, jako tyhle věci, to jsou velmi kreativní činnosti, ale vlastně nikdy jsem si jako nedovolila tak úplně jako si říct, teď můžu jenom vymýšlet. A najednou pak přišel takový impuls, že jsem si udělala nějaký test a říkám si, no tak jako vlastně tady to mám ještě potvrzený, najednou to máme na tom papíře, takže věříme teď o to víc tomu a ještě to je hezky popsaný, takže ty lidi vlastně si uleví a nacházejí se v tom a myslím si, že to je jako to krásný v tom. Myslíš, že si každý člověk je schopný najít svůj talent? Určitě. Určitě. A je takový jednoduchý test, že si vzpomene, co dělal rád, ale i to se stává, když byl dítě, s čím si hrál, na co myslel, jak se choval ke kamarádům, co ho bavilo dělat, že to je taková první věc, na který se dá třeba zjistit, co je, k čemu inklinujeme, ale jsou dospělí lidi, kteří třeba to nevědí, nepamatují si to, pak třeba i může ukázat řadu věcí ten test, anebo prostě si můžou jenom podívat na lidi, kteří obdivují a proč a pak si upřímně zodpovědět proč a možná je to právě to jejich proč, anebo prostě pak je to to, že čím bychom, a to je taky past, já teď těch testů nebo toho testování, že někdy, když jako nejsme sami k sobě upřímní, tak můžeme odpovídat tak, že to je to, co si přejeme a takový chceme být. Ale když skutečně si odpovíme velmi, velmi otevřeně a odhalíme si to nitro, tak najdeme úplně to přesný já. A my to vlastně i tušíme, jenom to nemáme tak úplně přesně pojmenované. Přesně, řekla jsi to krásně. A já vždycky říkám, že ten diamant máme na dosah ruky, ale ty naše rodiče nám jako tu vzdálenost obrovsky oddálili, protože vlastně i my v tom mém onlineu pracujeme, nebo v tom mém projektu pracujeme opravdu s talenty, ale taky pracujeme s rodiči. Protože já ještě tvrdím, a to jsem přišla vlastně na takovou velmi zajímavou věc, že pokud my totiž nepochopíme ty rodiče a neodpustíme
nepustíme jim nějakým způsobem, dokud se na ně zlobíme, jo? Protože vlastně část toho online je o tom i o té práci s rodinou. Protože přesně tak, jak jsi řekla, tak vlastně ty rodiče nás nějakým způsobem osekali, řekli to nedělej, to nedělá sousedovi z dítě, nebo to nedělá tvoje starší sestra, tak se takhle taky nechovej. A já vlastně tím, že pracuji s těmi 8 typy, tak vlastně ta naše rodina je z různých zvířátek, že jak já říkám prostě. To znamená, že vlastně my opravdu se můžeme dostat do stádia, že ten náš talent je úplně zasekaný. Překvapuje mě, že jsou opravdu ženy, které, když se jich zeptáš, co děláš ráda, nebo co jsi dělala, tak vlastně přesně jak říkáš ty, že ona se ocitne na jednou situaci, že ona řekne, já nevím. Jo? Je to, já vždycky cítím úplně zoufalství. Říká, jak nevím, tak něco dělám ráda. Ale našla jsem krásnou metodu, kterou teda prozradím, jsem zjistila u Dragana Bojoviče, určitě ho znáš, je to skvělý člověk, velmi inspirativní a on vždycky na toto téma, to bych poradila teda všem, říká, když nevíte, co máte rádi, tak si napište, co nemáte rádi. Jo, protože my to, co nemáme rádi, většinou víme. Takže když pak si napíšeš 20 věcí, které opravdu nesnášíš a neděláš ráda, tak už se ti vlastně může zafokusovat ten talent trošku blíž, že? Ale přesně jak říkáš, je to těžké, když vlastně ti rodiče nás úplně jako zasekají. Ty jsi si v podstatě vybrala střední školu sama nebo si vysokou sama? Jak jsi jako kdyby ten svůj talent, jak jsi pokračovala od té střední nebo od základní? No, tak základní prostě to ti nikdo nevybere, že jo? V době, kdy já jsem chodila na základní školu, tak vlastně ani nebyly nějaký, aspoň u nás ne, nějaký speciální školy nebo tak, prostě si šla na základku, když si byla vysoká, tak si hrála basketbal, když si uměla kreslit, tak si posílala výkresy do soutěže a když ti šly dobře slohy nebo si uměla recitovat, tak si se povinně účastnila soutěži, byť byly třeba v ruštině. A to určitě znáš, prostě to byl stejný stereotyp. A na střední, moji rodiče si přáli, že když táta to měl nějak spočítaný, že když jeho sekretářka půjde do důchodu, tak já skončím střední školu, takže bych měla dělat tu ekonomku. To je úžasný. Což byl pro mě úplně hrob a opravdu jsem tam prostě musela jít na ty přijímačky, protože mi to naši jako takhle jako nařídili. A já jsem tam celý čas jako kreslila trojúhelníčky a vůbec nic jsem nepočítala ani nic. Já jsem tam rebelovala a oni mě nevzali, i když jako pak, protože táta měl nějaký jako postavení, že by to bylo šlo vyřídit, ale já jsem nechtěla, šla jsem na hotelovku. A to byla velmi prostě praktická škola, která mě bavila, která byla kreativní, byla prostě k lidem a tak. No a pak už tak nějak přirozeně jsem začala. Už v 16 letech jsem začala pracovat pro rozhlas, nějaké věci jsem psala a dokonce, když mi bylo asi 19-20 let, tak jsem dostala i cenu ústředního ředitele Československého rozhlasu a musela jsem jet do Prahy si to převzít a vedle mě stál pan Haken a ten to dostal za vodníka. To bylo 9. května. Wow! No teda, to ti řeknu, jako stát vedle Hakena dostat cenu, v podstatě stejnou jako pan Haken, no teda, to si jako jela už. A já tě teda přeruším, pak ti zase pustím slovo, ale teď se mně nesmírně líbí vlastně to, co jsi říkala ty, že jsi jako sice ještě studovala nějakou školu, být hotelovku a kreativní, ale vlastně hotelovka není zaměřená na slov, na psaní, na tvůrčí psaní a přesto všechno vlastně si po večerech dělala něco, co tě bavilo, jo, takže vlastně já znám obrovskou spoustu žen, co je něco baví, ale protože už je jim 30 a mají děti a pak 40, tak ona mi je schopna říct prostě v 35, no já jsem vždycky milovala tanec, ale prostě mě už je 35, to už jako nestojí za to. To už by bylo nějak chodit po Olšanech nebo někde schánět hrob, to já chápu. Ale ta škola byla velmi, prostě my jsme tam chodili na praxi a měli jsme takové jako setkávání s těma lidma a to bylo velmi, velmi dobrý prostředí na pozorování lidí a na to, že vlastně si mohla ty situace vnímat, zapisovat a tvořit z toho. To bylo úžasné. Já, než jsme se mi připojila, tak jsem vlastně říkala, že
I ta cesta k tomu talentu je vlastně součást toho cíle. Jo? Teď mi to přesně potvrzuješ, protože vlastně to jako najednou být úspěšná ve svém talentu a dělat wow a být skvělá, tak jako jsi skvělá, ty je úspěšná, známá autorka, v podstatě známá scenaristka, a tak vlastně k tomu vede dlouhá cesta, to nejde samo sebou, jakože dneska se probudím a zítra už budu úspěšná. A ty ženy mají pocit, že vlastně, když je jim 30, tak vlastně už je pozdě tu cestu absolvovat, jo. A já vždycky říkám, teď jsem zrovna předevčírem četla nějaký časopis o venkově a tam byla nějaká paní, která mě úplně málem jako rozbrečela, že byla to učitelka botaniky a když šla do důchodu, tak si prostě umanula a bavilo jí to a začala si dělat nějaké tinktury z bylinek, které si začala pěstovat na vlastní zahrádce. A ona si v těch 62 letech vzala úvěr 5 milionů, potom 7. Zaměstnala asi 17 lidí a ona už to všechno splatila a je velmi úspěšná. Jo. A já si říkám, bože, mě tohle to řekne holka, který je 30, jo. Chápeš to? A ta paní, která si v 62 letech vzala prostě obrovský úvěr. A protože vlastně jí to naplňovalo, jo. Takže prosím tě, co bys vzkázala těmhle těm lidem, co si teda v těch 35, 30, 40 jdou hledat ten, ne, zkusíme jim neradit, jo, hřbitov na Olšanech, to je vesničko má středisková, že, tam to máme taky, to všichni známe, my Češi. Já se tím taky potkávám, že vlastně už je na to pozdě a na všechno je pozdě a pak čte, že pán v 82 letech se jde učit hrát na piano pro radost, protože vlastně se to nikdy nenaučil a my si říkáme, na tohle jsme pozdě, na tohle jsme pozdě, ale teď nikdo nevíme, jestli prostě, když už jsme byli u těch hřbitovů, budeme tady ještě zítra, anebo jestli ještě tady vydržíme 30-40 let a jsme tady proto, abychom něco tady i za sebou zanechali, abychom ten život nějak naplnili, aby jsme byli spokojeni a šťastní. A musím říct, že ani já jsem tu cestu neměla jako tak přímo čarou a taky mám děti a přerušila jsem tu práci, nebo myslela jsem si, že teď zachráním nějaký podnikání manžela, že budu tam pomáhat a prostě nechala jsem to svoje plavat, abych pak pochopila, že musím dělat to, co opravdu chci. A nikdy, opravdu nikdy si myslím, že není pozdě, naopak. Prostě nějaký zapšklý báby a dětky mít doma, to taky není žádná sláva. Jasně, a ono to není zdravé ani pro děti, ani pro naše partnery. A v podstatě teď si říkala, teď si mi připomněla krásnou věc, byla to jedna z mých klientek, která jako úplně nešťastná říkala, že ji prostě baví jako spousta věcí, ale ona už dělala tomu účetnictví manželovi, takže vlastně co on by si chudák počal, jo. Takže vlastně to je další věc, kterou si říkám, jako tak se zasekáme do, přesně jak si říkala, že si vlastně taky začala pomáhat manželovi, jo, protože si říkáme, jako fajn, jako buď to, ty asi jako taky dokážeš hledat cos. A pak nám utíká život mezi prsty, jo. Takže jako neutík, ten život je od toho, já vždycky říkám, život je hra, my si máme hrát, jo. A ta hra spočívá v tom, že se cítím dobře, skvěle, že jako těm lidem jednak vlastně dávám ten svůj talent, protože ten talent je něčím vždycky zajímavý, každého máme jiný, to mi určitě dáš za pravdu, že? Víš co, já jsem jednou před, já nevím, je to 6-7 let, nevím kolik přesně, jsem si vzala svůj starý diář a vzala jsem si nějaký 4 barevný fixy zvýrazňovače a označila jsem si činnosti to, co je pro mě, co mě zajímá a baví. Označila jsem si, co je moje osobní, co je opravdu pro Jarku a ne pro její práci. Označila jsem si něco, co je jako zbytečnost, nějaký zbytečný schůzky a co je práce, kterou můžu delegovat. A zjistila jsem, že v té mý barvě ta Jarka, tam má asi tak jednou za 14 dní možná něco, že to, co opravdu chci dělat, mi pokrývá třeba nějakých 20% toho všeho, co dělám a že se budu muset zamyslet na těch 80% toho svého času, který nějak trávím. A pak jsem tedy udělala si takový striktní nějaký plán, kdy jsem si třeba i vyškrtla celý den, že celý den dělám jenom tuhle práci, prostě neexistují žádné schůzky, žádný lidi, neexistuje nic, prostě to je moje kreativní část týdne a nehodlám z ní nikomu věnovat vůbec nic.
A když jsem se pak takhle jako cíleně ohlížela do toho svého diáře, jak zpětně, tak dopředu si ho lépe plánovala, tak jsem najednou zjistila, že mám spoustu času. Taky jsem zjistila, že není pravda, že já jediná umím pořádně doma uklidit. Taky jsem... To už se pomalinku blížíme k prozrazení tvého stylu, ale já to ještě ne, jo. Zjistila jsem o sobě spoustu věcí jenom tím, že jsem se ohlídla vlastně zpětně do toho diáře a doporučuji to všem, ať si opravdu vemou ty zvýrazňovače a podívej se, co je to, co dělám opravdu ráda, to je to, čemu se věnuju. A i když děláš jakoukoliv činnost, a sama to víš, že i když děláš tyhle kurzy, nebo si dělám modní návrhářku, nebo konzultuješ, tak kdyby si to měla všechno zařídit sama a udělat sama a všechny ty administrativy a všechno s tím spojený a nějaký účetní a nějaký daně a nějaký webovky a online, já nevím co všechno, tak by si nakonec zjistila, že taky strávíš 20% tím, co opravdu miluješ a těch 80% je ta podpora, kterou nezbytně musíš mít, když tu firmu máš a když nějakou práci děláš a je třeba na to pohlížet, jestli vedle nás není někde talent, kterým to půjde samo a nemusí se u toho vztekat a říkat si, co já jsem se zase tady nadučil, jsem se to dala, že se dostanu do stádia, že na kalkulačce mačkám telefonní čísla, nadávám na telekom, že zase nejde. To se ti stalo, jo? To je ta část, kterou nemám moc ráda, takže když se pak dostaneš do ty energie nějakých účtů administrativ, tak si říkám, tak to dneska už to jako dodělám, ale už nikdy víc. A je pravda, že čím víc jako zraju, tak tím méně těch nepříjem nebo nemilých činností pro mě dělám. A vím, že jsou lidi, kteří se v tom vyžívá a jsou šťastní, že to můžou dělat. Přesně, a to je vlastně... Ten můj projekt vlastně, nebo i ty si četla moji knížku, takže víš, o čem ta moje práce je, že já těm lidem vždycky dám už jenom výseč, tu jednu osminu těch jejich talentů. Jo, že tam je, jakože já jako vlastně rebelka, která my rebelové máme paradoxně, my jsme ty, který narušují řád, jo, protože vždycky, když my jsme takový proti těm konvencím, proti němu, proti tomu, co se jako odehrává pořád stejně a je to staré, a v podstatě já už vím, vlastně ten fokus, takže mě je posadí do účtárny, což mi teda taky jednou takhle posadili do účtárny, prozradím ti jednu krásnou historku, asi, já nevím, já jsem chtěla dělat oděvní průmyslovku, dělala jsem ji dálkově teda, chtěla jsem být návrhářkou, dělala jsem oděvní průmyslovku dálkově a chtěla jsem tenkrát jako už nějaké zaměstnání, ve kterém bych už mohla dělat nějakou, jako tuhletu profesi a tenkrát v Ostravě, protože jsem žila v Ostravě, tak mě nabídli, jak jsem šla do tehdejší módní tvorby a jestli teda by pro mě neměli nějaké místo. A oni řekli, dobře, máme jedno místo v účtárně. A přijali mě do účtárny. A já jsem tam teda seděla, protože jako mám kromě oděvní průmyslovky Gimple, takže já samozřejmě jako počítat zvládnu. A teď mi dali počítat nějaký rabat. Já jsem nevěděla, co to je, ale nicméně jsem to počítala, protože mi vysvětlili, jak to mám dělat. A mě když tam zbyly desetníky, tak já jsem prostě vymazala, mě se s nima nechtělo párat. Nám. Hele, ale úplně upřímně, opravdu, mě prostě desetník, dvacetník vůbec nezajímal. Oni si mě teda nevyhodili, já jsem odešla sama po 3 měsících, ale byl to úžasný zážitek, jo, protože já rebel, prostě mě jsou desetníky úplně egal, že? Ale určitě ti řekli, že to musí být na halíř a do kříže. S tím mám svoji zkušenost, když jsem byla na mateřský, tak jsme stavěli dům a potřebovali jsme nějak peníze, tak já jsem si jako brala tuhle práci domů, že když už jako nemůžu nic, tak aspoň tohle. A o to psaní v té době prostě nebyl tak úplně, to musel být každý zaměstnaný někde a musel to dodávat ve své pracovní době, to byla úplně jiná doba. A právě přesně, já jsem to tam přinesla, nějaký desetníky jsem neřešila a pak mi řekli, že mi to musí vrátit, to, co jsem tam celou noc někde mastila, že to musí sedět na halíř a do kříže, takže mi to jako nesedí, takže teda mi to vrátí. Já si teda nepamatuju, asi jsem to teda jako poctivě udělala, to já zase jsem celkem zodpovědná, ale ty jsi řekla ještě jednu krásnou větu a ta se mi taky nesmírně líbí a je to součást toho našeho života, že
vlastně si opravdu dělala jednu dobu tady tohleto, a protože o psaní nebyl zájem. Spousta žen a vůbec lidí, kteří hledají svůj talent, si říká, o tu práci není zájem. Je to docela možné a já vždycky říkám ano, ale vy musíte projít tím procesem, že prostě to budete dělat přesně jako koníčka, anebo teď ne, jo, teď čerpáte jiné informace. Já věřím, že ta zkušenost ti byla, protože ty píšeš a jsi pozorovatelka přesně, kromě toho, že jsi kreativec, tak ti určitě byla jako k dobru. Určitě vlastně si tam našla něco, co bylo pro tebe inspirací a můžeš to dneska zase použít, nebo vlastně můžeš díky tomu zase lidem radit. Jo? Jak to vnímáš ty? Já si myslím, že dneska je já teda mluvím o roce 85, kdy opravdu jsme měli ty červené občanky a měli jsme tam napsáno, že jsme zaměstnaní tam a tam a v podstatě ani se neřešili nějaký externí spolupráce, nebo to bylo velmi málo. A já jsem řekla, že nebyl zájem a já jsem to zase tak dvakrát moc neřešila, protože prostě jsem měla ty malé děti a každý prostě měl nějaký to zaměstnání a musel tam chodit a to už byla taková ta doba, kdy už to bylo až nepříjemný, že nebyla žádná velká svoboda, takže i ty zaměstnavatele přistupovali k tomu tak, že byly takovéhle pravidla a ty se dodržovaly. Ale já si myslím, že právě nikdy nebyla taková doba, jako je dneska, že je tolik možností, tolik kreativity, tolik potřeb, že je tolik peněz mezi lidma, že si můžou vlastně všichni hezky žít skoro, můžou si cokoliv dopřát, že když je někdo asi v našem věku, tak si vzpomene, že nesehnal oblečení, že bylo jídlo levné, ale možná bylo kvalitnější než je dneska, ale nebyl ten výběr, jaký máme dneska, že si každý vzpomene na frontu na banány, pomeranče, ořechy a fíky, já nevím, na co všechno jsme stáli. Dneska už to je úplně, jak jsme šili z podvíkaček mikiny a co všechno jsme dělali, jenom abychom trošku dobře vypadali. Tohle už každý zapomněl, možná někdy dobře si to připomenout. A dneska je ta doba úplně svobodná, otevřená, kreativní, je velká potřeba prostě čehokoliv. Jenom se podívejme, co vyrostlo za posledních pár let, kolik lidí v nějakých malých výrobách získalo možnost se projevit, kolik je malých farmiček, kolik je různých v jakých malých městečcích najdeme třeba výtvarný a různý kreativní potřeby. To nikdy vůbec jako nebylo, to jsme si neuměli vlastně představit, co všechno. A vznikají ty obchůdky různé a tak si myslím, že prostě všeho je dost a zdrojů je taky dost, takže ten trh si člověk musí najít, když ho nikdo to neměl jednoduchý, nebo že to už ta doba už dávno byla, že zítra začnu pít rohlíky, protože je rok 90 a lidi mi utrhají ruce, že peču rohlíky, to už je pryč a dneska musíme koukat i na tu kvalitu a i na tu kreativitu, jakým způsobem to prodat. Pořád je spousta možností ve službách, pořád si myslím, že není důvod jako nemít práci a nebýt zaměstnaný, třeba když jsme ten typ, prototyp toho zaměstnance. Přesně, vlastně jsi to řekl krásně, protože já vnímám, že, a ty si říká krásnou větu taky, a tak asi si chytrá baba, jako co si budem povídat. Ale promiň, že říkám baba, to je takový ten ostravský výraz. Jo, co tak říkám, to jsem krásnou dámu. To jsem jako napověděla tvůj styl. Ale vlastně to, co se mně líbí, že jsi řekla, a teď by se toho mohly chytit nějaké šťouralky, že jako tady je toho všeho hodně, jenže ono není všeho hodně, ono je všeho hodně možností, jo, že mně se právě líbí, že já třeba miluju Pohanku a teď jsem četla, jak si kupuju ty časopisy o tom venkově, které mě fascinují úplně, jak kdekoliv prostě jsou lidé, kteří odstěhují z velkých měst a jdou pěstovat pohanku, jdou pěstovat levanduly, mají levandulové kavárny, mají levandulové vůně. Prostě najednou je taková možnost farmy, přesně jak jsi říkala. A ty lidi jako někdy postrádají kreativitu a mají strach opustit
tu ten potenciál, jakože, ale já když dostávám výplatu, tak přece jenom mám nějakou jistotu. Jenže když tu jistotu opustím, a když se nebojím a jdu do toho, tak dostávám pak jako třeba z 6, jo, musím si to odpracovat, ale pak můžu dostávat třeba 10x tolik, že? A to je právě, to je vlastně náš ještě takový ten právě nešvar, který my jsme si přinesli z rodin, že ty naše rodiče nebo prarodiče vždycky říkali, radši méně, jak se říká, radši vrabec hrsti, než hloub střeše, že to známe, české přísloví známe, ale bez vlastně toho rizika, které určitě ten člověk musí udělat. Vlastně nemůžu být, najít svůj talent a být naplněná. Já se tě ještě zeptám, když vy pracujete vlastně s tím člověkem v tom potenciálu, když mu objevíte ten talent, jak oni reagují, jako jdou do toho, nebo se pořád bojí, nebo mají ještě pořád skryté obavy, jak vy jim pomáháte? Tak my máme, každý ten člověk má psychologa a kouče a když se otvírají třeba ty věci, které potřebuje vyřešit s psychologem, tak to řeší vlastně s psychologem, protože vždycky se najde třeba ještě něco, nějaké zranění z minula nebo něco, co je potřeba pořešit. Takže on má docela dobrou podporu a kouč ho zase směřuje k těm cílům, k těm výsledkům. Takže ten psycholog se dívá na tu minulost a ten kouč ho směřuje do budoucnosti, aby docílil to, co chce. A musím říct, že všechny lidi, kteří jsme v tom pořadu dosud měli, takže všichni se posunuli. Často jsme řešili úplně něco jiného na začátku, než se pak ukázalo, takže třeba skrytý potenciál za 2 týdny tam bude Eva, která přišla s tím, že chce dirigovat pěvecký sbor a že si na tom necítí, nemá dost odvahy a neví, jestli to má vzít a tak. A my jsme nakonec s ní řešili, že by si potřebovala dát do pořádku vlastně svůj partnerský vztah, protože aby mohla probudit svoji vnitřní vášeň, tak musí tu vášeň donést i do toho vztahu. A absolvovali partnerský kurz a bylo všechno úplně jinak. A ne, vždycky to zadání, s kterým přijdeme k tomu koučovi, psychologovi, je to, co se nakonec řeší a to je na tomto krásný. To je ale úžasné a tak já z toho, co říkáš, mě úplně teď jako velmi rezonuje právě ten psycholog a coach, protože my se někdy, jako my na to chceme jít sami, jo, a to vlastně ve spoustě případech to nejde, my na to nepřijdeme sami, my tam máme obrovské nánosy starých představ a starých programů, z kterých neumíme jako vykročit. Mě to krásně popsala jedna moje absolventka Klíče, která říkala, že se cítí jak na kruhovém objezdu a pořád po tom kruhovém objezdu chodí a bojí se vyjít tou jedním výjezdem, který konečně vede k tomu naplnění. A právě, že lidi se obrovsky bojí, a to je super, že jsi to řekla, protože ženy se taky bojí, jako najít si psychologa, najít si kouče, prostě ať se nebojí, to je vlastně právě tyhle ty metody, jako děláš ty, protože ty jsi taky mentor a vlastně pomáháš lidem. Náš projekt je taky vlastně úžasný v tom, že pomáhá těm ženám. Takže vlastně nespoléhat se na to, že na to přijdu sama. Ono je někdy těžké na to přijít. Tady vlastně dobře na to platí ta známá definice blbosti. Že dělat stejný věc a očekávat jiný výsledek. Že to je vlastně ta definice blbosti. A jak jsi mluvila o tom kruhovém objezdu, tak to je přesně ono. My se na ty věci dokážeme dívat z toho svého úhlu pohledu. Dneska zrovna jsem na jednom mentoringu říkala, třeba šéf mě neodzdravil. A teď velký problém. Paní má v hlavě prostě všechny možné katastrofické myšlenky, že ji vyhodí, že něco udělala špatně. Na celý den si zaměstná hlavu tím, že co asi mu udělala. A když jsem jí řekla třeba vhled, že no tak šéf je strateg, kreativní, myslel na nějaký projekt a vůbec ničeho nevšim, že ho někdo zdravil, což mu není ke cti, ale prostě je to tak. Tak najednou jako, a to bych jako úplně prostě se dívala jako na to úplně jako na nějaký zvláštní úkaz, protože my přemýšlíme jako my, ale vedle nás žijou další různý typy lidí, kteří přemýšlí zase jako oni. A já třeba teď píšu
divadelní hru, kde se právě zabývám těmi různými typy osobnosti a kde je dělám jako rizí, aby se v tom ty lidi mohli poznat. A mám tam dokonce i to, co by toho člověka vůbec nikdy nenapadlo, o čem by nikdy nepřemýšlel. A myslím, že to bude velká úleva, až se tam ty lidi poznají. No a teď by mě tak jako právě to byla taky krásná nahrávka na smeč, to, co říkáš, protože teď by mě zajímalo, jestli nám můžeš prozradit svůj tip a když jsi přečetla tu knížku, co to pro tebe znamenalo, jak jsi na to reagovala, jaký byl tvůj pocit najednou z toho, co jsi četla? No já jsem se bavila, já jsem tu knížku dostala vlastně jako jedna z prvních, že to tak vyšlo náhodně, že vlastně ten den předtím nebo ten den si vyzvedávala z tiskárny. Takže to byl předvánoční čas, kdy jsem ani neměla moc. Bylo to tak, že jo? Pamatuju vlastně to dobře. Ty jsi úplně první. Ty jsi první, byla... vlastně první majitel mé knihy, ano. Předvánoční čas, je to tak, že jo? Pamatuju si to. Ty jsi první prostě, úplně ty jsi fakt, já jsem ji přivezla, měla jsem ji zrovna v autě a v ten den jsme se potkali v Paládiu, takže jsi dostala první úplně jako knihu. A my jsme dokončovali dům, bylo nějak před Vánoci, měla jsem velmi, velmi, velmi práce a já jsem si mezi tím četla knihu a bavila se a vždycky jsem se těšila, jak tam zase objevím ty další věci, protože když zase děláme tu psychologii, jako typologii jinou, tak mě to bavilo, jak se to krásně spojuje a možná si tak úplně přesně nepamatuju věty o tom svém typu, ale vím, že jsem si tu knihu užila a že jsem si říkala, to je super, kdyby se to spojilo ještě s těmi dalšími věcmi, že by ten člověk byl takový víc vykreslenější. Já prozradím tvoji větu z mého křtu, protože jsi byla vlastně i kmotrou mé knihy potom na křtu a ty ses mě nesmírně líbila, protože to bylo úplně čerstvé po tom, co jsi si přečetla a řekla si, že konečně chápeš, proč vlastně ty lidi kolem neumí uklidit tak přesně, jak bys to potřebovala ty. A zkus nám prozradit, jako, nebo já to teda prozradím za tebe, protože tohle to je samozřejmě věta elegantní dámy. Jo. A já jsem nesmírně ráda, že vlastně jsme spolu absolvovali tenhle ten úžasný rozhovor, protože si inspirací pro všechny elegantní dámy, které někdy jsou opravdu trošku striktní, vlastně elegantní žena má obrovský dar být, dělat věci úplně dokonale, jít úplně nadřeň a opravdu ty věci udělat úplně skvěle. A někdy to chce i po svém okolí, které vlastně třeba neumí to též, co ta elegantní dáma. A mně se nesmírně líbí, že vlastně dneska všechny ženy, které jsou tady s námi, viděly, že elegantní žena může být velmi kreativní, vizionářka, úspěšná, dokonce ani nemusí doma vařit a uklízet, protože já si myslím, že už to asi budeš mít trošku v patě. Není-li to pravda? Vařím. Vaříš? Vařím ráda, protože je to velmi kreativní, ale málo kdy vařím to samý, takže podívám se do lednice, kouknu, rozhodnu se, udělám 15 minut, víc tomu nedám. Jako promiň, ale já kreativitu na vaření teda neshledávám, jo, to jsou vlastně, to je právě to úžasné, jak my jsme jiné typy, protože já, když jsem psala právě v té knížce, já vidím mouku a vidím tam bílý nechutný prášek, vůbec nevím, co s tím mám dělat, jo, takže já umím dělat těstoviny nebo něco, co se hodí do vody a je to jako už skoro udělané. Takže jako víš, ta kreativita, to je právě, že ta kreativita v tom vaření mají právě úžasně ty elegantní typy, které dokážou úplně opravdu z ničeho udělat něco úžasné. Což my, jako zrovna ty jangovky, nám to dělá větší problém. No, to já nemám problém uvařit do 15 minut, i když všichni tvrdí, že nic doma není. Ano, to je přesně ono. To je přesně ono. To je prostě přesně elegantní žena, která prostě se podívá, otevře ledničku a něco vykouzlí. Já nevím, jak vykouzlíte, ale já mám elegantní maminku, elegantní švagrovou, takže já jako vás nesmírně obdivuju a můžu ti opravdu říct, že já prostě... Já otevřu ledničku 6x za den, ona je úplně plná, já se do něj vždycky podívám a říkám, bože, tam není nic k jídlu. No. No. To máme my zase. To máme my. Hele, já jsem nesmírně ráda, že jsi přijala mé pozvání na tento webinář, protože jsi velmi inspirativní žena. Mně se nesmírně... Odvážná jsem, protože rebelkám,
který neřeknou ani, o čem to bude. To budeme říkat. Já říkám vždycky, prosím vás, já nevím, o čem si budeme povídat. My to tak jako, my si tak povídáme, jako já to opravdu neřeším, já už to mám jako, že prostě, já jsem fakt velmi jako intuitivní a my rebelky to tak fakt máme, což jako se mně líbí, že jsi to dala, jo. Ale já si myslím, že naše povídání bylo úžasně inspirativní, krásné, zajímavé, bylo tam... Řekla si spoustu věd, které si opravdu žena může uložit ve své hlavě a nechat je tam zrát. A až přijde okamžik, kdy řekne, jo, tohle to říkala ta paní Tymková vlastně, no jo, ona měla pravdu. Jestli tady máš na tom webináři někoho, kdo právě třeba zná někoho, kdo se potýká s nějakými potížemi a potřebuje se podívat na ten svůj život nějak, tak my teď startujeme nový televizní pořad, který se jmenuje Začínám nový život. A trošku ten život za půl roku každý mu předěláme. Tak kdyby někdo chtěl, měl odvahu. Tak jo, určitě to budu i sdílet, že my to budeme sdílet, takže to uslyší určitě obrovská spousta žen. A já jsem si teď ještě nakonec, jako jednu z posledních věd, kterou tady ještě potřebuju ale říct. Ty jsi na Facebooku nedávno sdílela, řekněte otázku, které věty vám říkali nejčastěji rodiče. A teď tam bylo takové jako obleč se a s tebe nic nebude a podívej se, jak ti dobře chutná, jak budeš vypadat. A já jsem se u toho zarazila, teď jsem si říkala, hele, co mě říkala, co já jsem slyšela. A teď jsem si nemohla vzpomenout, jo. A chvíli jsem tak jako to nechala a pak mi se najednou v hlavě objevila věta, která samozřejmě byla úžasná a dneska jsem své mámě obzvlášť za to velmi vděčná, protože ona říkala dvě věty. Taničko, život je tvůj, jaký si ho uděláš, takový ho budeš mít. A pak říkala druhou větu a říkala, z naší Táničky něco bude. A já jsem za tu věc nesmírně vděčná, protože vlastně to je přesně to, že ona, i když se ve mně možná necítila zatím nic, tak cítila potenciál. A to je vlastně to nejúžasnější, co člověk může dostat. A ten potenciál si myslím, že máme v sobě všichni. Nejenom já, ale úplně každý z nás. Co na to říkáš? To je bezesporu. Já bych třeba skončila, protože já mám mladší sestru o 3 roky, ale ve škole jí samozřejmě říkali, proč není jako já, protože já jsem byla prostě už tenkrát asi nějaká výraznější, nevím. A ona řekla paní učitelce v té první třídě, protože já jsem jako já. To je ono. To je ono. A to je přesně ono. Takže každý jsme prostě absolutně originál. A to se mně líbí, a že to ta tvoje sestra takhle unesla. To je dobrý. Takže Jarošku, díky moc. Já jsem moc ráda, že jsi nás poctila svojí přítomností. Myslím si, že jsi opravdu velmi inspirativní bytost. A moc se těším na to, že se ti budou moje ženy ozývat, určitě moje divačky. A když opravdu někdo nebude vědět, tak já si myslím, že jim pomůžeš. Tak jo, díky moc, měj se nádherně. Děkuju, ahoj, ahoj. A my máme, dneska to bude opravdu našlapané, budou tady hosté, kteří se budou střídat tak různě, a protože vlastně já bych ráda, aby vy, divačky, jste si uvědomili, že ten život je opravdu veselý, že je hravý, že ho nemáme brát tak vážně, že někdy stačí nesmírně málo k tomu, aby se nám ten život úplně proměnil. A to, co jsme celý život slyšeli a to, co jsme měnili na sobě, přesně a neuměli jsme to říct, jako ta sestra od Jarky malá v té první třídě, tak může se nám stát, že máme kolem sebe prostě lidi, kteří nám říkají, prosím tě, nedělej to, nevyčnívej, jsi moc hlučná, jsi moc barevná, jsi moc odlišná. A já si myslím, že přesně tohle to bude případ mého dalšího hosta, kterého tady vítám. Já vám prozradím, kdo to je. Je to Miška Vláčilová, absolventka online konzultace Móda a duše. A Miška je umělkyně na volné noze. My jsme v podstatě, když jsme spolu pracovali, tak jsme přišli na to, a Miška si to vlastně, ona si to vlastně
to přijde k tomu člověku, tak jako najednou, jako kdyby se nám otevřela taková ta těžká betonová nějaká hráz a Miška najednou zvolala, ano, jsem hvězda. Miško, já tě vítám. Ahoj, hvězdo. Tak ahoj. Co říkej, jaké máš zkušenosti, jak se cítíš? Ahoj, já se cítím fakt moc dobře. Potom, po těch všech věcech, co jsem absolvovala, tak mám v duši vnitřní klid a rozhodně teď už na sobě pracuji mnohem víc než jako vědomně, než nevědomně. A jako to bylo prostě pro mě takový osvícení a úplně mě tluče srdce, jo, protože já když si na to jako vzpomenu, to pro mě to bylo tak strašně silný, že všude, kudy jsem chodila, jsem to fakt jenom doporučovala, protože to je něco, co když člověk hledá svoji cestu a najde konečně něco, co mu brnkne úplně přesně do noty, tak to je podle mě největší štěstí. Víš, že jako, že dostaneš přesně to, na co jsi se celou dobu ptala. Já si vždycky dělám se sebou takový rozhovory, vždycky jako na tajňačku, když jdu třeba ven se psem nebo tak si vždycky se sebou jako povídám a říkám si různý věci, co se mi líbí, nelíbí, co se mi děje a tak. A vždycky jsem se jako sama sebe ptala, proč tohle ne, proč tamto, proč tohle, proč se tak cítím. A pak najednou, když jsem jako zjistila ten svůj profil, nebo ten svůj styl, tak mi to dalo jako všechny ty intimní odpovědi, co jsem viděla jenom já, sama pro sebe. A najednou se stal jakoby zázrak. Víš, jakože to se jako nedá, já jsem tak vzrušená z toho, protože to je jakoby, víš, jakože dostala jsem jako odpovědi na věci, co jsem jako už dlouho v sobě, na co jsem se dlouho ptala a tak strašně se mi ulevilo a tak strašně jsem jako šťastná a myslím, že jako i okolí poznalo, že se jako ve mně něco stalo, že opravdu zářím a chci zářit a chci na sobě pořád pracovat, protože teď už vím kudy, tak, nebo zhruba vím, tak na sobě můžu pracovat aspoň a rozvíjet to. To je úplně úžasné. Já ti moc děkuji, protože to je přesně to, co potřebují některé ženy slyšet. Ten online probíhá tak, že vlastně tam jsou tři části a ta první část je opravdu takový jako až návrat do svého dětství mezi své rodiče. Jak jsem tady už naznačila s Jarkou Tymkovou, tak tato část je velmi důležitá, protože ona nám, my se na, jako když já vezmu hvězdy, protože Miška je hvězda a hvězdy se setkávají v dětství většinou s tím, že se jim říká, prosím tě, uber, musíš se předvádět, jo, takže vlastně ty hvězdy dostávají docela jako rány od těch rodičů a oni to dělají nevědomně. A my, pokud vyrosteme v té skepsi a v tom, že si říkáme, jako oni mě ublížili a mě není dobře a já jsem se teď zlobím, protože už je mi, já nevím, 25 a já jsem 25 trpím a už jsem mohla být daleko dál, i když já vím, že ty jsi samozřejmě dělala určitě školu, protože jsi k tomu herectví stejně dostala. Ale a tam je právě krásné, že v té první části my musíme pochopit, že ty rodiče to dělali nevědomně a odpustit jim. Ono to odpuštění trošku někdy bolí. A někdy to jako i tečou slzičky trošku, ale je to překrásné, protože pak vlastně přijde to otevření té duše. Která část, nebo co se ti na tom líbilo nejvíc? Co bylo to, co tě úplně nejvíc zasáhlo, když jsi říkala, jo, tak to je ono? Tak mě se to rozdělo jako tím e-bookem nejvíc. Když se mi dostal do ruky e-book, tak jsem si ho přečetla, protože mě hrozně vždycky trápilo to, že jsem měla hodně oblečení a vždycky jsem je hodně jako třídila kamarádkám, pryč jsem to všechno posouvala, protože jsem se v tom jako necítila a tak. A tak vlastně v podstatě v tom paradoxně jsem vlastně neměla svoji osobnost žádnou, že já jsem hodně třeba dědila po sestře oblečení nebo jako po rodině, takže vlastně pořád ta osobnost byla jakoby utlumená i v těch oblečeních. Ono se to nezdá, ale to oblečení je fakt strašně důležitý. A já jsem vždycky řešila otázku, že nevím, co vlastně mi jako vlastně sluší. A tak jsem to dávala dál a to. A pak jsem dostala tato knížka do ruky, jakoby o oblíkání a o stylu. A když jsem si ji přečetla, tak jsem se úplně zprvu viděla v rebelce. Jo, to jsem si přečetla a úplně jsem si řekla, jo, to jsem já, prostě to jsem já prostě porušuju přesně pravidla, nesnáším řád, jsem extrovert, pak jsem asi introvert, super. A půl roku jsem v tom jako žila, byla jsem si tak jako spokojená, že jako to, a pořád mi tam něco jako neladilo, jsem si říkala,
A pak vlastně moje nejbližší sestřenice, který mě k tomu vlastně jako přivedli, tak mi jednoho dne přišla SMSka od jedné a říká, hele, ale ty nejseš rebelka. A já říkám, no to jsem. A oni říkají, ne, ty jsi hvězda. A já jsem říkala, to ne, to já nejsem, to já fakt nejsem. A pak jsem z toho 3 dny nemohla spát, jak mi to vrtalo v hlavě. A já jsem si to, protože jakoby sám člověk se na to jen tak nepřijde. A protože tady ty moje sestřenice jsou opravdu hodně moje blízký, tak oni mě znají od malička a dávali mi vlastně zpětný reakce z toho dětství, jak oni mě viděli. A já jsem to úplně jako ututlala vlastně jako v paměti. A pak jsem si vzpomněla. A opravdu mi to neskutečně šrotovalo v hlavě. Až jsem potom si řekla, že možná teda, ale to jsem jako nechtěla jsem to přímo, protože pro mě ta hvězda je jakoby, já jsem ji obdivovala, jsem to četla, jsem říkala, tyjo, ten, kde je hvězda, to je hustý, víš, jakože to je prostě, no a tak jsem potom teda říkala, tak jsem přečetla tohle, pak jsem vlastně přečetla ještě tvoji druhou knížku a pak jsem, ne, vlastně to jsem přečetla až po semináři a já jsem teda se rozhodla, že půjdu na seminář, že si to tam jako půjdu potvrdit, že jestli opravdu jo nebo ne. A pro mě ten seminář byl neskutečně důležitý. To bylo úplně zlom, to podle mě bylo úplně pro mě to, co mě osvítilo, ozářilo. Ještě jako v podání tvým výkladu, to bylo tak strašně, já jsem to úplně sála, úplně jsem to absorbovala. A potom, když vlastně jsme se loučili, tak já jsem si sedla do auta. A jo, ještě na konci toho semináře vlastně, jak jsme se rozdělovali do těch skupinek, jak si myslíme, kdo asi jakoby jsme. A já jsem se tak rozhlídla a říkám, tam ne, tam ne, tam ne, tam ne, já musím být prostě tady. Udělala jsem si koutek hvězdy a teď si tam všichni jakoby sedli teda ke mně a já říkám, já se tady nehnu odsaď. To prostě jsem se v tom cítila fakt dobře i po tom výkladu, co si řekla a mně jakoby došlo spoustu věcí o těch rodičích, o tom přesně, jak ve škole mě jako brali to, že protože já jsem dělala spoustu věcí navíc, já jsem jezdila na koni, tančila, zpívala prostě a taková, tak mě nebavilo se učit samozřejmě, ale když jsem chtěla jedničku, tak jsem toho vždycky dosáhla. Jo, ale prostě nebyla jsem na to prvotní učení. A tak mě to tak všechno jako seplo a teď jsem si říkala, jenom prosím, ať mě Táňa nevyhodí z té židle nikam pryč, ať mě nevyhodí. A tak jsem jako doufala a potom vlastně, jak jsem se loučila, šla jsem do auta, tak jsem si sedla v autě a úplně mi vytryskly slzy, ale jako vytryskly, to se mi snad ještě nikdy nestalo. A já jsem úplně brečela úplně jako štěstím, úplně se mi tak ulevilo a nemohla jsem to zastavit. Já jsem si říkala, jestli to někdo půjde kolem mě a bude vidět, jak tady breče za tím volantem, to se mi bude smát. Ale já jsem se tak strašně jako ulevila a pak jsem přijela domů a jak jsem vždycky jako všem všechno vždycky sdělila a to, tak já jsem byla taková klidná, taková jakože jsem o tom ani nechtěla v podstatě mluvit, protože to byly tak moje vnitřní věci, tak strašně osobní, co jsem si jenom já mohla jako říct sama pro sebe. Že v tu chvíli jsem měla tu svoji identitu a bylo to jenom moje. A já jsem nemusela jakoby se přizpůsobovat tomu okolí furt nějakýma názorama a všemu. A tak se mi to začalo vžívat vlastně až doteď. A je to pořád proces, ta hvězda. Pořád jakoby nacházím takový to svoje, abych opravdu stříkala za sebe to, co mám, protože věřím, že to v sobě mám a jenom potřebuji najít ještě něco trošku, aby to šlo úplně na 100%, ale jsem na správné cestě, protože my jsme s manželem dlouho zkoušeli miminko a jak jsem přišla domů po tom tvým semináři, tak jsem si říkala, já otěhotním. Já prostě otěhotním, protože já to cítím, že se ve mně se něco zavřelo a uslo. Jako víš, jako, že uzavřelo se ve mně nějaký téma, který jsem dlouho řešila. A jak nastal ten vnitřní klid, jak jsem tak zhruba 15 dní po tvém semináři opravdu otěhotnila a i tady mám pod stolem buben a už jsme tady dva. takže to určitě je to největší, co se vlastně mě odehrálo, že se mi podařilo takováhle krásná přirozená věc a ještě mám z toho jako radost. Ty jsi úplně úžasná, úžasná, úžasná a je to je tak nádherné, já přesně úplně cítím to, jako
když se ti tohleto stane, a tak ta tvoje duše vlastně, já si to vždycky představuji, jak my ji tam zahňácáme, jak ona tam leží v tom hnoji, úplně unavená, prostě v nějakém takovém smradlavém zapáchajícím rybníku, protože ona má na sobě obrovské spoustu nánosů, prostě starých cizích programů, cizích, nemých. A ta dušička je chudák úplně unavená, nemocná, protože vlastně, ano, protože dítě k tobě nechtělo přijít, protože ona chtěla šťastnou mámu, jo, protože dítě, když jako dneska už se rodí úžasný děti a ono chtělo mámu, která bude svá, otevřená, přirozená. A to je právě, a ty když to vlastně takhle otevřeš, ten svůj, to je obrovský potenciál, to je jako kdyby tu duši vytáhneš z toho rybníku na čerstvý vzduch, hezký osprchuješ a řekneš a svět a zář a teď budeš zářit a teď už jako Míško, ta záře už tě nikdy neodejde, ona bude pořád, i když prožiješ cokoliv, tak ta vnitřní autenticita, ta otevřenost, to, kterou sáváš a je to na tobě vidět, tak já ti za to nesmírně děkuji, za tenhle ten příběh a za celý i to, já si myslím, že i vlastně divačky, které se s náma dívají, cítí to tvoje nadšení, cítí, že to je pravé, že to je přesně to, co vlastně nás obrovsky osvobozuje. Že v tu chvíli my můžeme ten svůj talent dělat naplno. Jasně, ty jsi říkala, bude to ještě proces. Vždycky je ten styl proces, protože my se v tom musíme trošku jako ustat, ustabilizovat. Je to takové wow, chápeš to, ty ještě trošku, to je takový ten vzduch, který ty musíš nasávat, ale je to úžasné a já ti nesmírně děkuji za tenhle ten příběh, protože jsi inspirací pro ostatní, že takhle šťastná a naplněná je žena, která najde svůj vlastní styl, která odhodí všechny ty cizí vlivy, cizí role, které my hrajeme a řekne si wow, a teď budu svá. A teď budu... A s tím miminkem to je úplně úžasné. Kdy se ti narodí? Bude to v srpnu. Na začátku srpna by se mělo narodit. Takže budeš mít malý holva, nebo to bude pana ještě? Já jsem totiž taky lev, takže já se těším, že to bude taky lev. Víš, takže mám vlastně takové jako i skrytý přání, takže mi to jako by snad se mi to splní. Ale ještě jsem chtěla říct tomu onlineu, že ta sekce těch rodičů byla taky strašně důležitá, že ačkoliv jsem jako by už věděla, v jakém stylu jsem, tak i tak ta rodina, jako to rozebrání té rodiny, mi taky strašně pomohlo pochopit sama sebe. Jako ještě v tom onlineu, jako podrobně, když jsem si vypisovala, co vlastně je moje maminka, můj táta, jaký mají vlastnosti, jaký mají klady, zápory, tak jsem prostě opravdu zjistila, že já jsem jejich jako část a že já mám to stejný. A že to, jestli to zavrhuju, tak zavrhuju sama sebe. Takže to bylo pro mě nějaké velké zjištění. To je ta součást vlastně, kdy my, a já tomu říkám, že vlastně my, pokud ty rodiče nejsme schopni přijmout, a já si myslím, že v tom online je docela krásná cesta k tomu přijetí, tak my nepřijímáme část sama sebe, jo? Protože když se stává, že já nevím, maminka se rozvede a teď jako toho tatínka zapře, a řekne ne, to prostě je blbec, jako o tom se nebudeme bavit, tak já nemůžu být potom naplněná naplno, protože vlastně mě tahle ta část jeho bude chybět, jo. A my s tím teda hodně pracujeme v onlineu, jsem ráda, že jsi to řekla, že vlastně i tady toto je cesta, kterou musíme projít, abychom ten svůj potenciál objevili. Míšo, jak se cítíš teď v práci? Jako, jak to je fajn? Teď už asi moc nepracuješ, co? Když už jako máš to bříško. Právě, že pracuju a pracuju neustále a chci pracovat a baví mě to, protože jak jsem jako i v té youngové části, tak se mi strašně právě líbilo, když si říkala, když se jako podpořila i tu youngovou část, že jakoby pro mě je důležitý vychovávat děti a mít rodinu, ale pro mě důležitý strašně ta realizace v té práci. Takže já se budu snažit, i teď to dělám, i snad to budu dělat, i až se miminko narodí, abych mohla kloubit práci s rodinou, protože mě to naplňuje. Já prostě jakoby... Já osobně jakoby nemůžu být úplně doma a čekat, až to miminko vyplám do 10 a já prostě potřebuji pracovat i na sobě a strašně budu ráda, když to budu moc dělat i dál, že budu moc jak být doma, tak i pracovat. Takže určitě budu pracovat, takže si myslím, že to bude ve stejných kolejích. No jasně, protože vlastně my jangovky potřebujeme mít
vnitřní naplnění. Jo. To naplnění je fajn, já jsem taky byla s dětma, já jsem teda byla s dětma asi do 4 let, jako nebo 4 roky, protože mám 2 kluky za sebou, ale já už jsem samozřejmě pracovala, šila, tvořila, dělala jsem přehlídky, jo, takže ono, to bylo fajn, já jsem s nima byla doma vlastně, ale jako moje naplnění bylo nutné, protože bez těch kluků. Já jsem teda byla s dětma asi do 4 let, jako nebo 4 roky, protože mám 2 kluky za sebou, ale já už jsem samozřejmě... Jestli mi tam něco se mi pokazilo. Míšo, Míško, já vidím, že už tady se nám... To jsou takové drobné technické záležitosti. Já to mám zrovna. Já už vidím, že tady máme dalšího hosta. Takže Míško, já ti pro tentokrát dnes... Kde se nám to tam... Já mám to jako na diskotéce. Ano, to je, jako trošku já se nám to tady míchá. Jani, nesmíš mluvit chvíli a já se rozloučím s Míškou. Míško, díky moc za tvoje krásné sdílení a za to nadšení, protože si myslím, že právě tohleto je něco, co si žena musí prožít a dovolit si to. A já to prostě vnímám, že to je úplně úžasné. Přeji ti, ať se ti narodil vice nebo lev. Nevím, jestli budeš mít holčičku nebo kluka. To bude. Chlapeček? Super, to, my jangovky máme radši chlapečky, s těma to, nám to jde rychleji, to je jasné. Takže ať se ti narodí lev, ať si spolu rozumíte a ať ho vychováváš v té jeho přirozené energii. Ale já si myslím, že ty už to tak určitě zvládneš. Takže držím moc pěstí, ať se ti všechno podaří. Měj se krásně. Já strašně děkuju, taky moc děkuju za to, že jsem tu mohla být a určitě všem doporučuju. Je to opravdu osvobozující pocit. Tak hezký, ahoj. Ahoj. Tak, nám se to tady rychle střídá. Janička už se nám tam jako neustále cpala do obrazu, ona to ale jako to nemůže, ona za to ne, nemůže, ne Janičko, já už mlčím. Ale já vám samozřejmě musím... No stačí, když mluvíš, víš, nebo já tady třeba se jako třísknu tady hrníčkem a nebo praštím s tím a hned se to, jako to se mění ten zvuk, protože on ten hrníček je docela citlivý na zvuk. Takže já vám ale nejdřív Janičku představím. Janička Tlapová je můj další host, je to absolventka onlineu, s kterou já jsem vlastně v onlineu po celou dobu k dispozici. Není to tak, jako že bych jako vám řešila všechno u vás doma, ale dělám to tak, že vlastně já jsem během online tam, kde vlastně potřebujete poradit nebo vlastně tápete, tak já jsem vám radou k dispozici. A já jsem Jany všimla velmi brzo, protože je ona psala nádherné básně, její povídání bylo jiné, bylo to velmi hluboké to povídání. Když jsem vlastně četla její příspěvky v členské sekci, tak jsem si vždycky u Jany říkala, to je velmi zajímavá bytost a já jsem ji cítila jako ležerku. Ale samozřejmě někdy je to těžké, že jednak to třeba nepřijme žena, jednak je to proces, jak jsem vždycky říkala, a jednak my do toho musíme trošku dozrat. Takže já jsem se tak nakonec s Janičkou potkala osobně, ale to si necháme na později. Takže Jani, já tě tady vítám. Jsi absolventka vlastně Mody a duše. Zkus mi popsat tvé zážitky, jaké to bylo vlastně. Já vím, že jsi tenkrát byla bez práce, myslím, nebo že jsi byla doma. Popiš nám to. Jani, slyšíš nás? Ano, jo. Slyšíme se. Já se nejprve chci omluvit za to naše vpadnutí do krásného hovoru. Já jsem si připadala úžasně při tom sdílení, hlavně když jsem se dozvěděla, že čeká miminko, tak to je nádhera. A proto potřebuji, rozhodně to nebyl žádný úmysl, ještě jednou se omlouvám. A co se týče mojí cesty v onlineu, tak to pro mě byl opravdu úžasný zážitek. Neskutečný zážitek a právě díky tomu, že jsem
byla doma, kdy jsem se vědomě rozhodla ukončit práci, kterou jsem chtěla od malička dělat, tak jsem měla dostatek prostoru a času na to se ponořit do hloubky. A skutečně jsem šla natolik do hloubky, že jsem často nedělala nic jiného, než že jsem seděla a naplno jsem vžívala všechny ty informace v online kurzu. Měla jsem zajímavé sny, prožívala jsem to opravdu intenzivně, ale to je právě i moje téma. Já často jela v životě na plný plyn a neumím moc hospodařit s energií, takže když do něčeho jdu, tak jdu prostě úplně totálně naplno, takže i do tohohle programu jsem šla naplno. A když jsem docílila toho cíle, když jsem vlastně tebou byla označena jako ležérka i v televizním pak pořadu, tak to najednou jakoby opadlo, hodně jsem se sklidnila, ale pořád nevím, jestli jsem na konci té cesty, protože ty moje vrstvy, co jsem odhalovala, tak to nebylo tak jednoduché. Sama víš, já jsem se nacítila vlastně do všech stylů a ta součást programu, kdy jsme se oblíkali do jednotlivých kousků oblečení, byla pro mě neuvěřitelně výživná, protože já jsem úplně módní analfabet. Já doteďka i teď to pro mě neumím komunikovat, co si kdo vybere. Já tu módu teď vnímám jinak, vědoměji, ale není to pro mě moc podstatná záležitost. Ale když jsem cítila, že každý kousek oblečení má neuvěřitelnou, ale opravdu neuvěřitelnou energii, když to člověk začne vnímat, tak to pro mě byl opravdu nejčistnější objev z toho celého semináře. Plus vnímám také, ale o tom mluvilo, jako obrovskou nadstavbu vyléčení rodinných vztahů, kdy prostřednictvím pracování v rodině vyléčili, já teď slyším ozvěnu, takže se mi teď hůř mluví, se vyléčili hluboké rány v rodině. Ale zase myslím si, že tenhle proces, je to proces a je to taky o nás, jak v tom bude dál pokračovat. Protože pokud pořád do toho sebepoznání hlouběji, tak ty vztahy se můžou vrátit do svých polení. Takhle, jestli je to srozumitelné, teď se mi přetrhla nit. Ano, vůbec dneska je celý den pro mě nový začátků, protože já jsem se rozhodla vstoupit opět do klasického školství. Takže jsem první den, mezi tím nejmladší syn má vysokou teplotu. Teď jsem byla nervózní z mýho prvního webináře. Navíc jsem si říkala, byla jsem oslovena já zrovna, co té módě moc nedám. A ještě se mnou byly takovýhle problém během toho celého kurzu. A ještě vidím spoustu věcí jinak. Nejsem si vůbec jistá, jestli je lepší, protože srdce mě tam jinak. Já ti to usnadním na chvíli, prosím tě, absolutně klid, úžasná, je to, my jsme o Zenu neslyšeli, že to bude úplně v pořádku, vůbec se neboj. A je to právě, protože vlastně Míška před tebou byla hvězda, hvězdy jsou zvyklé velmi komunikovat, je to prostě, oni mají jinou energii a tvoje energie je velmi hluboká. A vlastně to, co jsi popisovala i v té rodině, ano, ten proces může být velmi hluboký, právě v rodině, protože ta rodina je absolutní základ. Jestliže já jsem, a já vlastně, když začnu objevovat ten svůj vlastní styl, tak mě vlastně se mnou se musí logicky měnit i moje rodina, to znamená i partner, děti, oni to na mě vidí, jo, tak tam vlastně dochází k velmi hlubokým prožitkům a nejenom tvým nebo té ženy, která ten online dělá. Já jsem právě, my jsme se rozhodli, že oslovíme tebe, protože mně se líbí, že ty jsi chvíli bojovala i mezi ležérkou a avantgardou a ta ležérka
vlastně má k té avantgardě velmi blízko. Vy ležerní ženy jste takové pozorovatelky, jste víc introvertky, což v podstatě jako nemáš se za co omlouvat, ty jsi introvertka, tak jako chápeš to, já jsem rebelka, která je na půl hvězda, před náma byla hvězda, jo, tak nesrovnávej se, prosím mě, to, co my právě nesmíme, to, co já vždycky říkám, pro Boha, nesrovnávej, se, každá jsme krásná právě v tom, jaká jsme. A já třeba můžu říct, že tvoje vlastně mě úplně fascinovaly, protože ty umíš opravdu vystihnout přesně jako typická pozorovatelka a ležerní žena. Ty umíš vystihnout tu nejhlubší hloubku těch emocí, té empatie, máš v sobě úžasnou empatii. Co pro tebe bylo, kromě toho oblečení, protože já ti děkuji, že jsi to řekla. Víš, já už někdy ty hadry, jak říkáme my, já tak já už je vnímám jako by the way, jakože prostě jo, jo, já už je mám jako kdyby tak strašně hluboce vrostlé do mě, že já ty hadry už opravdu dělám takzvaně levou zadní. Já se podívám, že tohle si obleč, to ti bude. A já už tam jako, já nejsem až tak citlivá k těm změnám, které v těch ženách to oblečení vyvolává. Protože já to beru už jako absolutní samozřejmost. To už je jako, jo, po těch 30 letech, co s tím oděvem pracuju, tak já opravdu jsem někdy tak rychlá, že řeknu tohleto triko si vem, to si ber, dobrý, jo, a jdeme. A já si vlastně už nejsem jako schopná nacítit tu hloubku toho procesu, který se ve vás vyvolává. A řekla si nádherně právě, že si cítila energii těch věcí. Jak si cítila potom, jako co teda, takže pro tebe byly jako nejtěžší to oblečení? Co tam bylo takové jako těžké v tom onlineu? Nejtěžší bylo to asi uvést do praxe. Jak ty počáteční úkoly z rodiči jít a aplikovat to. Proto si myslím, že je jako nejpodstatnější ve všech jakýchkoliv sebepoznávacích cest, třetích cest nalezení vlastní duše a sebe seba je mnoho, ale dokavat to nezačneme praktikovat, tak nepoznáme ten výsledek, jestli jdeme správně nebo nejdeme. Takže těžký bylo začít komunikovat se s těmi rodiči a ptát se na pocity. To jsem hodně pohořela a doteďka to ještě úplně nefunguje. Těžký bylo v některých stylech, třeba ve hvězdě jsem nevyšla ven, ale cítila jsem se v ní dobře. Ale komunikovala jsem, ukázala jsem, šla pro poštu, zrovna přijela poštěčka, hned se ptala, co se děje, tak jsem jí vyprávěla o onlineu a jak je to úžasný. A ona, jo, to je paráda, tady nikdo nic jako nedělá, tady se nežije, to je fajn, že někdo takhle jako něco zkouší. Tak to mi nabilo a já jsem teda opravdu taky během toho kurzu o tom vyprávěla všude, protože to byla neuvěřitelná energie v té skupině žen, tam to prostě jelo. A já zatím vidím tvoji a tvojich asistentek, že prostě jste do toho šli s náma naplno. Já trošičku vím, že ten živej seminář má mnohem větší hodnotu než ten online. Ale přesto si troufnu říct, že když je tam zapojený ten hlavní aktér, tak to může plynout a je tam ta energie té skupiny, těch množství žen a ono to pak opravdu plyne. Na osobní setkání to nemá. Jako pak, když člověk neví, tak doporučuji vyhledat někoho, kdo mu poradí osobně a více do něho nasítí, protože zase není ten prostor až jít úplně do detailu, ale ono je to správně. Já opravdu vnímám, že někdy se v tom musíme zaňachňat, abychom... Ty jsi to tam někde jmenovala na stříbrném tácu, že nám to nedáš. A to je ono, že když člověk čím víc musí zabojovat, nevím, jestli je to správně, zrovna boj není, ale být tím rebelem, ustát se být sám sebou a jít do hloubky sám pro sebe, tak o to větší to má hodnotu. Jako cokoliv. Ať moje partnerství, když jsem si jako 8 let, co jsem chodila s mužem, jsem si to obstála před maminkou, která jako by nám nepřála, tak proto si myslím, že ten náš vztah má tu trvalou hodnotu, pevné základy, stejně tak jakýkoliv sebepoznání, kdy to bolí, ta bolest, to je asi to podstatné. To, co říká třeba Ranka v Ošovkách, cesta lásky. A ta trnitá cesta je ta cesta vedoucí ke štěstí. Prostě když nás něco bolí, nebo máme nějaký nezdar, tak je zároveň tím darem, když se na to podíváme. Takže když se na to člověk přijde tou bolestivou cestou, tak to pro něho má, aspoň tak to vnímám já, pro mě, ještě tu nadstavbu, ještě jakoby něco hodnotnějšího, trvalejšího, co
co mě posílí. Když se nespáhnu do pozice oběti, ale beru to jako tvůrce, že si sama tvořím ten, jestli jsem řekla tu podstatu. Řekla jste to nádherně a to je právě to, co se mě teda nesmírně líbí. V tom online opravdu bylo několik žen, které říkali a to jsem a to dělám a tam to dělám a to dělám a Táňo řekni. A já jsem právě na to reagovala na stříbrném ptáce, vám to nepřinesu. Vy musíte jít sami do sebe. Žena, která není ochotná jít do hloubky, protože ten proces někdy opravdu bolí. Jo, ale jako přesně ty jsi to krásně nazvala, protože přes tu bolest vlastně my odplavíme, nebo ty naše slzičky, a slziček bylo taky v onlineu dost, odplavily staré křivdy, staré programy, staré takové to naštvání na svět, na rodiče, na sourozence. A to je teprve ta svoboda, bez toho to nejde. Jo, ten projekt je o hadrách, o modě, ale taky o duši. Tam vlastně to je ta vzácná souhra těch dvou vlastně vzájemně jako kdyby nepochopitelných a nesrovnatelných a nekompatibilních energií. Že my vnímáme módu na jedné straně jako povrchní, zbytečnou, no tak na sebe něco nahážu. Ale každý ten kousek má svoji energii a pokud vy se naučíte v těch kouscích tu energii vidět a cítit, vlastně ona s váma sladí. A to sladění, ta harmonie, teprve vlastně přináší ty dary, když si dovolíme být sami sebou. Právě ty si krásně řekla, že vůbec se nevyznáš v módě, ale tím se nepotřebuješ vyznávat v módě. Ty vlastně, tobě stačí, že začneš cítit tu svoji duši, to svoje srdíčko krásné a v tu chvíli vejdeš do obchodu a stačí ti vidět 2-3 kousky. A navíc výležerky, a to já se potom vrátím k tomu i v dotazech, které tady mám, výležerky potřebujete věci, vy neradi chodíte nakupovat, což je úplně přirozené, je to vaše identita, součást identity, takže vám opravdu někdo pomůže nakoupit a vám to stačí na rok. A potom vlastně já ještě, ty jsi taky řekla hezkou věc, díky za upozornění, protože já tentokrát po zkušenostech z prvního onlineu, kde právě některé z vás se hledali, tak jsme zvolili verzi, ve které je už připravený seminář, kdy ženy, které cítí, a to je přesně to, co chci říct, a chci to říct jako a velmi důrazně, pokud procházíte životem a máte pocit, že je jako fajn, že potřebujete jenom nasměrovat, zafokusovat, nemůžete se rozhodnout, měli mezi dvěmi typy, třemi, dejme tomu, měli jste to dětství poněkud jako klidnější, nebylo tak zásadní, že tam prostě cítíte, že stačí jenom kousek, tak nepotřebujete seminář, nepotřebujete moji osobní účast. Ale v případě, že opravdu cítíte, že někde v tom vašem životě byly hloubky, které byly opravdu hluboké, že to byly jeskyně, že jako se vám do nich nechce, že si před sebou něco tajíte a bojíte se to komukoliv říct, tak právě ta verze s tím seminářem a v tom online je skvělá v tom, že vy si to tajemství budete odkrývat sami a v tom online tam přijde to moje potvrzení, že to moje oko je opravdu jako oko, moje oko vidí laserově. Takže já vám v podstatě pomůžu otevřít. Což vlastně třeba, já si myslím, že ty se snašla jako ležerka, potvrdila si to, přesto si byla ráda, protože my jsme se vlastně viděli v televizi, kdy jsi měla jednu z výhod, že vlastně se dostala do televizních proměn se mnou a tam jsme ti to potvrdili a vybrali jsme ti vlastně i oblečení. Takže to asi jako je přesně to, ten popis té ležerky s tím, s tou v té hloubce. Jak to ty cítíš? S ležerkou hodně souzním, ale srdce mě tahne pořád k avantgardě, takže skutečně nevím, jestli jsem na konci cesty, jestli tam nějaká slupka ještě nečeká k odhalení. Ale jak říkáš, vnímám to vědomé nacítění. Zkrátka oblíkat se, už to není šup šup a jdu,
vezmu si to na sebe a říkám, tohle to nelze. Už prostě člověk ví, že určitý věci už na sebe nevezme a taky jsem hodně věcí poslal dál. Takže to je další výhoda toho kurzu, že člověk se nebojí poslat věci dál, pročistí si šatník a je mu pak snadněji ta energie může zase proudit a nabírat nové věci. Maničko, já ti moc děkuji. Děkuji ti za všechny ležerky, které se na nás koukaly a které si říkají, jestli ten kurz není moc o modě, jestli pro ně není příliš plitký, nebo jestli mají šanci se objevit. I to, že i dneska váháš, jestli ležerka nebo avantgarda, ty styly mají k sobě velmi blízko a už jenom tohleto, když už si tady mezi těmi dvěmi, tak už je to paráda, protože vlastně už je to fokus, už je to velmi úzké a ten proces, my si tím procesem stejně musíme projít sami. A já jsem taky prožila část svého života jako okázalka a do dneška z toho čerpám. Umím ještě do dneška pít, já mám tady velký hrníček, ale umím ještě do dneška pít takhle srdíčko. Ukázala jsem ti na video přirozená. Je to nesamo, jako, to je jako prostě ukázkové. A zažila jsem si to. Cítila jsem se v tom dobře, protože jsem měla okázalého otce, takže ten bonus prostě jako v sobě mám, jo, a nikdy ho nestratím. A umím si opravdu na tu okázalku nejenom zahrát, ale její cítím. Ale takže vlastně i rebelka a okázalka mají k sobě blízko a není to zas tak daleká cesta. Takže oba dva tvé styly jsou blízko a klidně si je prožij a sám ta duše se ti jednoho krásného dne prostě otevře a řekne, jo, takhle, už jenom tohle. Takže já ti moc děkuju. Přeju ti krásné básně, protože opravdu tvé básně byly úžasné a já si myslím, že některou z nich určitě použiju do své nové knihy. Takže Janičko, díky moc za všechny ležerky a za celý náš tým, který tě zdraví a měj se moc krásně a díky. Já také moc děkuju a taky zdravím a my jsme měli módní básničku Marcelku, ta ještě měla mnohem lepší básničky, tak prosím Marcelko, ať to teď není bráno, opravdu tak myslím, upřímně. Typická skromnost ležérních žen, tady to vidíte všechny v přímém přenosu. Janička je skromná, jsi úžasná. Díky moc, ahoj. Ahoj. A já už vím, že jsme... Janička se nám odpojí, výborně, skvělý. A já jsem na tu okázalku v podstatě to, co jsem říkala, že já miluji okázalý styl, protože můj otec byl okázalý. Mám v živé paměti některé jeho výstřelky, které na naší malé vesnici, které jsem vyrostla, byly vždycky pro ostatní vesničany, naše sousedy, byly zvláštní, divné a nepochopitelné. Já jsem ho za to milovala a užívám si ten bonus do dneška. A já bych chtěla přivítat jednu krásnou, úžasnou paní ze Slovenska. Je to Lucia Suďová a je to absolventka online Móda a duše a my jsme se s Luckou ještě potkali na diamantovém víkendu, který byl úplně úžasný, ale protože byl velmi náročný, tak se nám teď teda nevyšel, takže Lucka měla to obrovské štěstí, že to byl vlastně takový ten víkend, kdy jsem opravdu tomu věnovala, i s mým týmem jsme tomu věnovali velkou pozornost. Takže já vítám Lucku. Lucka je mimo jiné výkonná ředitelka Raiffeisen banky na Slovensku, je maminkou, miluje koně, je to pravda? Lucko? Ano, ano. Ahoj Táni, dobrý večer všetkým divákom a diváčkam. Áno, kone sú súčasť môjho života. Napriek tomu, že pracujem v banke a som aj mestský typ, dá sa povedať, že to mesto a svetlá mi imponujú a potrebujem byť v centre diania veci,
tak som zároveň veľmi rada v prírode a kone vnímam ako veľmi majestátne zvieratá, ktoré majú svoje osobnosti a tiež mi veľmi pomáhajú zorientovať sa v hodnotách života. Sú perfektní. To říká se to nádherně, mně se líbí, já jsem si to musela hned poznačit, abych náhodou nezapomněla. Líbí se mi, jak jsme každá jiná, jak je nádherné, když jsme viděli vlastně Míšku, která zářila jako hvězda, viděli jste Janu, která je velmi skromná, empatická pozorovatelka, introvertka, která opravdu by raději teda si jako ani nebyla vidět a ani není schopná říct, že ano, napsala krásné básně, ona je stejně umí. A mně se líbí právě to, jak jsi tady popsala, že máš ráda město a světla a to je přesně to, co vlastně okázala, že ženy milují a potřebují. A já třeba, když jsem dlouho, kdybych měla jet opravdu do nějaké luxusní destinace, tak já se úplně otřepuju, protože já miluji buháky, i když dneska jsem teda za dámu trošku, to jste si všimli. Ale jinak já miluji gumáky a prostě sezení pod ořechem a ideálně je pro mě opravdu sedět na zemi. A to je právě to krásné, že potřebuješ ty světla toho velkoměsta a zároveň toho koně, kterého vnímáš jako majestát, protože okázali jsi ty vlastně majestátní. Co říkáš? Tak, je to tak. Aj keď teda já jsem si prešla cestu, která nebyla taká jasná, ta moja okázala, dokonce teraz, že povím před vami všetkými slovo okázala o sebe, to dlho nebolo vôbec pre mňa niečo normálne alebo prirodzené. Slovo okázala mne napríklad osobne dosť vadilo a nevedela som si úplne ho spojiť so mnou, že to nemôžem byť predsa ja. Takže prvý krát, keď som sa stretla s tvojou úžasnou metodou, tak to bol vlastne e-book, ktorý som si objednala ešte pred onlineom a v ňom som sa, v rámci neho som sa zaradila do ležernej a ako ty zvykneš hovoriť veľmi, veľmi často, že schovávame sa do ležerných, tak ja som sa do nej vyslovene schovala, pretože mi prišla taká najmenej komplikovaná z tých všetkých. Navyše, ja som si o sebe fakt myslela, že som yangová. Čo teraz, keď som sa potom rozprávala s inými ženami v okolí, tak si klopkali na čelo, že to není možné, že ty si mohla myslieť o sebe, že si yangová, veď ty si úplne jinový prototyp, ale ja som si to o sebe nemyslela kvôli tomu, že ja žijem v tom svete bankovníctva a v ňom vládnu muži, to je mužský svet, hlavne v tom manažmente. A ja som sa chcela tým mužom podobať a mala som taký pocit, že keď budem taká ako oni, tak oni ma budú brať medzi seba a že musím teda tým pádom takto rozmýšľať, musím sa tak obliekať, chodila som v kostýmoch, hlavne zo začiatku teda, keď som do banky nastúpila a snažila som sa držať ten krok s tými mužmi, byť logická, všetko vysvetľovať na nejakej analýze plusov a mínusov, nákladov a výnosov, proste nepripúšťala som si veľmi tú inovosť, tú ženskosť. Snažila som sa, keď sa to dá povedať, že skôr byť ten chlap. No a to ma ale doviedlo k tomu, že som potom v podstate aj ochorela z toho. Myslím si, že to bola jedna z tých vecí, ktorá ma doviedla aj k chorobe. A potom, keď sa mi narodilo dieťa, tak už potom som sa začala viacej tak inovejšie obliekať. Ale stále som si o sebe myslela, že som yangová. To stále som si to myslela. No a pamätám si okamih, keď som ti napísala, ty si samozrejme ma vtedy nepoznala ešte, lebo to bolo ešte pred diamantovým víkendom, že ja som teda ležerná a ďakujem veľmi pekne za túto super inšpiráciu. A potom, keď som to začala na online celé sledovať, rozprávala som sa s maminkou, s otcom, s manželom, s okolím, tak som prichádzala k tomu, že to asi teda tá ležerná nebude. A ťažko som sa s ňou lúčila. a nakoniec som zistila, že mám veľmi silný romantický bónus určite. No a okázalu som preskakovala, napríklad video okázalej som ako prvé preskočila. Preskočila som v e-booku som preskočila celú kapitolu o romantickej a okázalej napríklad. Že to ja určite nie som, to ja ani čítať nemusím.
A trvalo mi pol roka, kým som sa k tomu znova vrátila a znova som si to prečítala. No a potom vlastne taký zlom by sa dalo povedať, že bol ten diamantový víkend, keď sme sa spolu stretli a porozprávali sme sa o minulosti, o takých životných hodnotách a vtedy vlastne to tak mi celé docvaklo, že ako to je. No a vlastne to, čo ma o tom tak najviac presvedčilo, že to najviac potlačané je to, čo sa chce vydrať na povrch, je pochopenie jednej z mojich starých mám, otcovej mamy, ktorú si ty na základe môjho popisu zakategorizovala ako okázalú a ktorá naozaj bola človek, ktorý vyčnieval zradu veľmi a uvedomila som si, že ako ja veľmi chcem, aby ma moje okolie malo rado a bralo ma ako aby sa so mnou ľudia kamarátili a tá moja stará mama, jedna z nich teda, bola práve tá, ktorá nemala priateľov žiadnych a ľudia ju nechápali a ona nechápala tých ľudí a ja som si povedala, že ja určite nebudem ako ona nikdy. Navyše moja mama napríklad je veľmi šporovlivá a veľmi starostlivá a čokoľvek, čo je drahšie, berie ako, že to je plýtvanie peniazmi, keď si kúpime niečo, čo mohlo byť aj kľudne o polovičku lacnejšie a nemuselo to byť také krásne a nemuselo to byť také okázale, povedzme. Takže som bola vedená k skromnosti, bola som vedená vždy k takému, že čo sa hodí a čo sa nehodí a navyše som mala ten obraz tej Naďmami, sme ju volali Naďmama, lebo ona bola maďarskej národnosti, ktorá inak bola veľmi šikovná žena. Ona pracovala v mlyne, v tom čase mlyn bol niečo, čo bolo úžasné pracovať v mlyne na pozícii vedúcej účtárne, ale ja som to mala v tom obraze, že ja nechcem byť taká ako ona. Takže odtedy, od diamantového víkendu sa zžívam s tým, že som okázala. Ale musím povedať, že sa mi to veľmi páči a aj s tým môjim romantickým bonusom sa skamaraťujem čoraz viacej. To je krásne, ty si práve jedna z vecí, ktorú si řekla, je úplne ukázková, že vlastne my ten náš styl, my sa ho bojíme práve proto, že když máme nieco v minulosti, jako je třeba ta tvoja stará mama, tak to je vlastně minulost a teď my si říkáme, já nechci být jako ona, takže já ji úplně zapřu sama sebe, zapřu prostě můj styl a většinou, nám se vždycky nějaký ten předek, jak, když jsem okázala, tak tam vždycky nějakého předka mám, po kterém to najednou prostě se v těch genech nebo ta duše si to vybere, kdo ví, jak to je ve skutečnosti a takže mi ty jsi to tak řekla nádherně, že vlastně všechny jiné styly by si byla schopná být, jenom neokázala. Já vím, slovo okázala zní pro mnohé pejorativně, ale okázalý člověk, to pejorativní, jako co tam někdo slyší, já ne, tak je to právě ten pozůstatek té totalitní společnosti, protože okázalé ženy, to okázalí lidé vůbec, to měli právě v naší společnosti velmi těžké. My, když pracujeme i tady v tomto onlineu, tak musíme samozřejmě pracovat i s sociologickými jevy, které byly v naší společnosti, protože byla tady válka, takže vlastně za války každý, kdo měl nějaký majetek, tak ho musel odevzdat, protože byl k dispozici Němcům. Po válce, když konečně se vlastně ten rod dostal zase zpátky a dostal zpátky tu fabriku nebo prostě byl úspěšný, takže nebo pekárnu, nebo prostě pole, protože to byli statkáři, tak vlastně přišli komunisti a zase jim komplet všechno sebrali. Lidé se na okázalé typy dívali skrz prsty, protože v 50. letech jsme si hlavně museli být všichni rovní, nosit monter, piagu, máky a pracovat u soustruhu nebo řídit kombajn. Takže každý člověk, který v sobě měl určité charisma toho okázalého typu, protože okázalí jsou vůdci, tak byl nejen nepřítel národa, ale prostě ty lidi ho opravdu vnímali jako velmi jako nepříjemnou součást, kterou nechtěli vidět. Takže ty si říkala krásně to, že je někdy velmi těžké ten svůj vlastní styl přijmout. A
je krásné, že jsi přesně, a to ti taky děkuji, že jsi to hezky popsala, protože my děláme obrovskou chybu, my ženy, že se snažíme být jako chlapi. Já když jsem teď měla poslední webinář s Denisou Říha-Palačkovou, tak se mě právě Denisa ptala na jednu krásnou věc, jak to mají dělat ty ženy, které mají doma muže, takhle ty bábovky, a oni převzali jejich mužskou roli. A já si říkala, okamžitě zpátky, zpátky do ženské role, my jsme ženy. Já nemůžu přece řešit věci mužským mozkem, protože ho nemám. Já mám ženský mozek. Ano, ten mozek stejně jako tvůj, protože jinak bys nemohla dělat samozřejmě ředitelku banky, tak je velmi výkonný, rychlý, je logický, analytický, je tam opravdu jako v té hlavě máš určitě obrovskou spoustu krásně jangových vlastně myšlenek, věcí, realizačních způsobů, ale přesto jsi žena. A krásná žena, takže to je právě nádherné, že jsi přešla, a to, co jsi řekla, je přesně to, co se stává velmi často, že pokud to přeháníme, tak pak onemocníme, že? Ano. A ještě jsem se chcela podělit s jednou věcou, vlastně ještě s dvomi, tak doufám, že to stihnem, lebo to si myslím, že je tak, může být inspirace ještě pre lidi, kteří možno váhají se sem přihlásit na tento online, lebo já jsem išla hlavně s tím, že já chcem konečně pochopit, proč mám v šatníku tolko věcí, které nenosím. A že proč na ně musím dávat ty peniaze, lebo to není o tom, že by som ich nemala, ale môžem ich minúť na niečo iné, napríklad na tie kone a tak ďalej. A nemusím mať tých vecí toľko, a že ja som proste sa sama seba nevedela pochopiť, že prečo, keď vôjdem do toho obchodu, ja by som všetky tie pekné veci chcela. A ja som tam nakupovala normálne spôsobom, že videla som pekne oblečenú figurínu, topánky, kabelka, sukňa, vrch, všetko, šaty zladené. A som povedala, že toto si prosím v mojej konfekčnej veľkosti. A takto som ja častokrát nakupovala. A potom ja som si to zobrala domov a mala som to všetko v tej skrini a bola som spokojná, že keď budem mať na toto náladu, tak si to oblečiem. A ja som si myslela, preto ja som sa prvé našla vo všetkých štýloch, samozrejme okrem okázalej, že ja vlastne mám všetky veci zo všetkých štýlov, takže ja môžem byť čo chcem a ja to mám podľa nálady. Ale v skutočnosti to bolo tak, že ja som si tie veci skoro už vôbec nikdy inokedy neobliekla. Možno, že na nejakú špeciálnu udalosť, ale necítila som sa v tom nikdy dobre a nikdy by som si to sama od seba už znova nedala na seba. Ale páčilo sa mi to, ako to vyzeralo na tej figuríne. No a to už teraz nerobím a to je skvelé, že napriek tomu, že ešte cítim, že mám veľkú cestu pred sebou a potrebujem tú okázalú v sebe ešte pochopiť, nájsť v nej tie moje nuansy, čo robia mňa mnou, a riadiť sa podľa tvojich princípov a nájsť si v tom tú svoju cestu, ale túto jednu som už konkrétne našla, že ja vôjdem do obchodu a ja už zrazu vôbec nechcem všetky pekné veci kúpiť. Ja sa na ne pozerám a teším sa, že sú krásne, normálne sa v nich kochám a teším sa, že si ich nechcem kúpiť. A normálne odídem z obchodu, nič si nekúpim a som šťastná. A nič si nevyberiem a viem, že prečo som si to nevybrala. A to, čo si vyberiem, tak viem, prečo som si to vybrala. Napríklad teraz nakupujem o trochu dlhšie, ako som nakupovala predtým. Lebo predtým sa mi zdal, však to je pekné, si to kúpim a som vybavená. Teraz to tak vôbec nefunguje. Teraz naozaj vyberám, čo bude to pre mňa. A niekedy fakt odídem, že si nič nekúpim. To sa mi fakt v minulosti nestávalo. A moja skriňa, mne sa podarilo teraz aj veľa schudnúť, lebo som sa začala starať viacej o svoju stravu a o cvičenie a tak. Takže mne to aj tak prirodzene prišlo veľmi vhod, že som všetko vytriedila. Ja mám teraz v skrini asi 10 vecí, čo sú mi dobré, a nakupujem veľmi opatrne, nakupujem veľmi, že si vyberám a strašne sa z toho teším, ako si budujem teraz ten šatník na novo. A že mám tieto princípy, tak skutočne som z toho veľmi rada. A druhá možno taká vec je, že ja som bola dosť netrpezlivá, kým som vlastne prišla na to, že to som. A chvíľku som mala taký dojem, že Táňa, prosím ťa, už mi to povedz, už mi to prezrať, ja už chcem vedieť, čo som,
keď bol ten kurz, trvalo to 21 dní, to videa a tak ďalej, bolo to na mňa rýchlo, teda bolo to na mňa pomaly, tak, ja som taký výsledkovo orientovaný človek. A vtedy som si tak uvedomila, jedna moja veľmi dobrá kamarátka mi to takto povedala a strašne to pekná vizualizácia, že ty máš pred sebou také dvere, ktoré sú zavreté a ty lomcuješ tou kľúčkou a strašne by si chcela ich otvoriť, ale prosím ťa, skús urobiť toto, pusti tú kľúčku, normálne pusti tú kľúčku, stoj pred tými dverami a teš sa, že máš tie dvere. A že tiež sa, že za nimi niečo je, je za nimi niečo krásne, ty ešte nevieš čo, ale tiež sa z tej cesty, ktorá pred tebou je. A ty vieš, že tam prídeš, že raz tie dvere otvoríš, že tá kľúčka pôjde sama od seba, ale teraz nejde, tak si to proste uži a nechci všetko na vás. A ono to príde a ono to prišlo a ja sa z toho hrozne teším. Tak som chcela povedať všetkým, ktorí možno sú netrpezliví už v tejto chvíli a chceli by vedieť, tak ako ja som to chcela vedieť okamžite, čo som, nech už to mám z krku, nech už môžem ísť nakupovať. Takže tá cesta je krásna a že je perfektná a je na nás, ako si ju spravíme a je úplne moja vlastná tá cesta. A vďaka tebe je taká dobrodružná a nádherná a má zmysel. A vďaka tebe som pochopila, že ten koniec bude nádherný, že tam za tými dverami je poklad. Takže ďakujem. Díky, ty jsi to řekla, Lucinko, nádherně. Nenádarmo se moje kniha jmenuje Móda a duše a ne klíč k sobě, protože za těma dveřma je tvoje duše a ty vlastně otevřeš tu, když otevřeš ty dveře, ale přesně je to proces, nejde to udělat hned, jako ženy, které mě dneska potkávají, říkají, co jsem, a říkají, ne, ty to neřeknu. A kdybych to věděla, tak to neřeknu. A neřeknu to nikomu v průběhu toho onlineu, můžu říct, když se mě ptali, protože jsme spolu hodně diskutovali, tak si říkám, mohla bys. No, máš kousek toho, ale nikdy jsem neřekla a nikomu nikdy neřeknu, to jsi a teď si s tím dělají sama. Vždycky musíme ty dveře, ty jsi to řekla úplně úžasně, že ty dveře, my si před těmi dveřmi musíme vystát ten důlek. Podle toho, jak je těžký ten náš život předtím, tak je hluboký ten důlek. Takže my si to musíme vystát a pak vlastně já vám poskytnu návod, jak ty dveře otevřít. Takže Lucinko, díky moc, byla jsi úplně úžasná. Všechno jsme stihli, já si myslím, že to je úplně super. Díky za tvoji podporu, protože jsem moc ráda, že jsi to řekla i z hlediska toho tvého stylu, protože samozřejmě každý styl je překrásný a každý styl, když ho už potom vnímáme ve zralé podobě, protože ty ve zralé podobě jsi, tak rozdáváme obrovskou radost a okázalky jsou prostě tak charitativní, nádherné bytosti, plné hojnosti a lásky, že tvoje babička to jenom neměla možnost projevit. Takže já si myslím, že určitě v sobě tu hojnost a lásku měla taky. Takže je krásné pak se naučit dívat na ty naše příbuzné právě s tou láskou v srdci. Takže díky moc, Luci. Děkujem, ahoj všetkým. Ahoj. Dneska to máme fofry, holky. Lucka je úžasná bytost. Já jsem byla velmi ráda, že se mi potkala i osobně, protože tyhle ty ženy jsou mi velkou inspirací, protože každá je jiná. A dneska přivítám ještě jednu svou kamarádku, která je velmi úžasná, která nám teď zmizla, ale ona se zase rychle objeví. A je to vlastně velmi akční žena, skvělá podnikatelka, na co sáhne, to jde. I když to teď náhodou neslyší, tak ona si to potom přehraje, že o ní takhle hezky mluví, ale ona to ví. Je spolumajitelka firmy Rawbakers a Starmakers. Když je v nějakém slově slovo star, tak už vám bude naprosto jasné, kdo je, který styl je Petra Kulhánková. Já vám to ještě neřeknu. A pak tam má ještě modrý diamond ve společnosti Nuskin, pomáhající ženám být krásné, zdravé a úspěšné. Styly, které pracují rády vlastně s ženskou krásou, tak jsou víceméně jinové.
romantičky nebo romantické princezny milují, když jsou, se můžou starat o, třeba o ženské vlasy, když je můžou líčit, jsou skvělé vizážistky, jsou velmi úspěšné, vlastně třeba dělají make-upy nebo dělají i krémy, jsou vynikající, když dělají třeba, jak jsem dneska už zmiňovala tu paní, s těma tinkturama bylinkovýma, dokážou dělat právě ty věci jemně a s láskou. Já vždycky říkám, že já potřebuju nějaký super olejček, dneska už teda v bio skvělé kvalitě, ale já, když mě dáte nějakou kosmetiku, tak já ji volně odkládám jedna ze svých asistentek, a to je okázalá Martinka, která každou kosmetiku, kterou vždy někde prostě někde dostanu, tak skončí u ní v koupelně. Já jsem šťastná, že já ji nepotřebuju. A hurá! A jeden styl, takže vlastně teď jsem říkala, že samozřejmě velmi rádi pracuji s ženskou krásou romantičky. Samozřejmě pro elegantní je velmi nezbytné se líčit, to je úplně každodenní práce prostě. Miluji to okázalé. Avantgardy vyloučíme, ty nepotřebují líčit vůbec. A jeden youngový styl vlastně se v této profesi pohybuje úplně stejně. A to je to, co jsem vlastně tady prozradila o naší star, Petře Kulhánkové. Petro, já tě vítám. Ahoj, konečně se mi to podařilo. Jsem ráda. Ty jsi mě na chvilku ztratila, ale já jsem věřila, že Petra Kulhánková jako správná star si vždycky dokáže poradit, a obzvlášť s mojí asistentkou Zlatkou, s kterou si určitě byla v kontaktu, takže jste to zvládli. Tak já vám ještě na Petru prozradím, že Petra je úplně ukázková hvězda. Ona sice nechce být úplně hvězda, protože ona by radši byla rebelka, ale o tom nám teď Lucka povídala před chvilkou, nevím, jestli jsi to sledovala, tak jak to je. Prostě já nechci být já chci být radši někdo jiný, protože když jsem já, tak už vlastně, jako kdyby ty dveře, o kterých teď ta Lucka povídala, vy ty dveře takhle otevřete a teď už je všichni vidí, jo? Takže my se někdy bojíme otevřít ty dveře, protože teď všichni uvidí, co jsem. Ach, já jsem hvězda. Takže Petra je stejně hvězda, jo, já to vím. A Petru jsem měla jako kmotru za hvězdy na svém křtu a jsem moc ráda, protože Petra je velmi aktivní, akční a prostě je podle mě ukázková hvězda. Tak povídej, jak ty to máš s tím stylem? No, já jsem stejně tak jako všechny ženy, které mluvily přede mnou, byla ráda, že jsem objevila tvoji knížku a vůbec tebe. Byť jsem se původně na jeden z tvých kurzů dostala úplně náhodou, protože jenom mi to tak přišlo jako zajímavý se někam podívat, něco malinko více dozvědět, a vůbec jsem netušila, že se můžu dozvědět až tolik. No a samozřejmě přesně jak říkáš, když jsem jako byla na tom prvním kurzu, tak jsem si říkala, no ale to já prostě nebudu, já se tam jako mezi ty hvězdy nemůžu přeci zařadit, protože to já nejsem. Byť ty jsi mi pak řekla, že jsi věděla od začátku, že asi pravděpodobně jsem. A což bylo překvapení, ale vždycky musím říct, že je tam potom vlastně na konci ta úleva, když člověk si to může připustit. Že teda něco takového může být a že to je vlastně úplně v pohodě být třeba zrovna hvězdou. Čímkoliv z tvých 8 stylů. Mně se líbilo právě, když jsi byla na tom křtu, tak já vždycky vnímám ženy samozřejmě tohle oblečení, že? Protože to oblečení u nás opravdu velmi silně vyzařuje. Já potřebuji napojit počítač, tak to je jenom taková krátká, musím poprosit, vydržte, ať se mi, já bych se taky mohla vypnout za chvíli, protože jsem si zapomněla napojit, ale my už to zvládneme se Zlatkou. A takže vlastně já to samozřejmě vnímám podle oblečení. Žena, která v nás vždycky něco září, to je vlastně vevnitř ta energie, která září, a já když jsem viděla Petru, tak prostě, jako teď to vidíte vy všechny, jako které tady jste,
Petra se prostě jako hvězda nezapře. Hvězdy mají ještě jednu úžasnou schopnost, a to vlastně hvězdy a okázalky jsou skvělé podnikatelky. Já se teď vrátím ještě teď teda k tvému biznisu, jo, a nebudeme si teď povídat o kosmetice. Mě teď zajímá třeba, protože vím, že se svým synem pracuješ na ro vlastně takový jako ro chleba. Zkus nám o tom něco říct. Já ti pak řeknu zase něco, co vím já, jo, tak pokračuj. Takže my a ro chleba. No, tak v podstatě já jsem v tom trošku spíš, já se nazývám tam v tom marketingový ředitel, protože to je projekt opravdu mýho syna, který mu je 22 a který k tomu došel tím, že vlastně měl potřebu něco podobného jíst, protože byl docela těžce nemocný a jeho lékař mu zakázal jíst veškerý sacharidy a veškerý lepek. Samozřejmě ne každý lékař by to udělal, chce to mít někoho, kdo je velmi osvícený a ví teda, co způsobuje vlastně příčiny těch nemocí. No a začali vlastně s mým manželem vyrábět něco, co by se dalo jíst, co by bylo slaný podoby a co by mohli jíst lidi každý den, aby to vlastně bylo přirozený, přírodní, aby to dodávalo všechny vitamíny, minerály, stupové prvky, aby to hlavně bylo bezlepkový. No a on vlastně měl ten svůj projekt na roh chleba na startovači na konci minulého roku. A to, že vlastně jsem v tom já, nebo že jsem v tom trošku spojená, že mě takhle můžou lidi třeba vnímat na Facebooku nebo někde, tak je proto, že mě to baví jakoby dávat mezi lidi něco, co prostě člověku dává smysl, v co člověk 100% věří. A musím tomu samozřejmě prvně věřit já. Takže když tomu věřím, tak nemám problém dál sdílet vlastně tu věc, že to je něco opravdu dobrýho, co může pomoct dalším lidem. Mně se právě líbí, a to je spousta lidí, když vnímá slovo hvězda, stejně jako u těch ukázalých, tak si říká, wow, hvězda, jo, ta se má, když se jak vypadá úžasně, že má prostě šperky, umí se krásně naličit a vnímá jako povrch, jo, jakože to je zase povrch, zase jsme u těch hader, jo, a vždycky hvězdy bývají vždycky krásně oblečené, nalíčené. A to je vlastně, ty si teď říká krásnou věc, protože to je to, že my jako lidstvo něco potřebujeme, a teď ty jsi vlastně ta hvězdička, která ten projekt umí podpořit a já věřím, že kdyby tvůj syn neměl tebe, takže možná ani tak dobře nedopadne, protože ty jsi ta hvězda, která dala svůj exteriér, své schopnosti, svůj talent do rukou dobré věci. To je tak úžasné na hvězdách, já to miluju, protože hvězda je přesně ta, která může říct, hvězdy stoupají totiž na tom hvězdném nebi, až vystoupají někam hodně vysoko, daleko, a teď vlastně ona v té své záři umí posvětit na dobrou věc. Takže to je právě úplně úžasné, mě hvězdné, to, co si udělala, protože si podpořila dobrou věc. Podpořila si něco, co pomáhá třeba s nemocným lidem nebo lidem, kteří mají alergii na lepek. A mimochodem úplně tak jako věc, která s tím souvisí, tak samozřejmě já s mým týmem pracujeme na úžasné metodě 8 stylových typů a bude tam 8 programů pro každý typ vlastně jiný. Takže já nevím, jak jsem se od hader dostala ke stravování, ale to se dalo čekat, já jsem prostě vizionář a rebel. Takže vlastně my budeme mít, nevím, za jak dlouho se nám to podaří, ale jako určitě i jednu z částí bude opravdu nejvhodnější stravování pro každý ze stylových typů. Takže já si myslím, že hvězdy budou mít určitě hro, protože hvězdy, neznám hvězdu, která... Všechny hvězdy, které dělají dneska... Ne, ještě jinak. Všechny ženy, které znám, které pracují z ro, tak jsou hvězdy. To je úžasné. Prosím tě, já. Fakt. No, tak hvězdy to možná trošičku souvisí i s tím, že vlastně ta rostrava dneska se propaguje i v tom směru, že člověk po ní bude nejenom vitální, akční, ale vlastně bude i dobře vypadat, že jo? Protože a hvězdy chtějí dobře vypadat, chtějí mít tu hezkou pleť, chtějí mít ta hezká těla a ta rostrava to prostě umožňuje. A samozřejmě to hezké tělo bez toho lepku vzniká velmi, velmi rychle.
Máš pravdu, a hvězdy, ještě tam mám jednu vlastně věc, která je hvězdná, a to je to, že hvězdy vždycky dělají to, co je úplně první. Hvězdy mi velmi dlouho nechodily na žádné semináře, webináře prostě, nebo ani přednášky, protože si přesně, tak jak jsi to tak jako tady trošku Vajdovej řekla, tam se asi moc nenaučí. Protože oni ví lépe než mluví návrhářky, co se nosí, co se bude nosit, co jim sluší, a jdou prostě do toho krámu nebo butiku a ví přesně, co si mají vybrat. Takže vlastně hvězdy dlouho nechodily na vůbec na moje semináře a přednášky. A protože hvězda vždycky musí mít úplně první to, co je teď strašně módní, a i hvězdy jsou právě ti startovači úplně nejlepší. Takže já ještě teď teda chci říct, že díky tomu online projektu a pochopení módy a duše a mé knihy a e-booku, protože vidíte, že tam je prostě spousta informací už, tak vy si vlastně můžete vybrat i tým, jo, a pochopíte, koho potřebujete, kterého člena týmu potřebujete, protože každý z těch týmů má jiný talent jinou profesi. Jak ty vnímáš svůj talent? Kde ty jsi nejsilnější? Je to přesně to, co jsem teď řekla, nebo ještě máš nějakou jinou odrůdu talentu? No, to, co jsi teď přesně řekla, tak to jsem spíš jakoby objevila, nebo jsem si potvrdila, no spíš objevila, až když to bylo řečený, až když jsem byla na tvém kurzu, až když jsem si přečetla tu knížku, tak jsem si mohla říct, aha, to možná je fakt můj talent. Jo, protože to, že někdy, když mě bylo 5 let a ta moje máma mi vždycky jako říkala, že jsme přijeli někam jako na tu, k těm přátelům, a ty jsi si vždycky stoupla na stůl a začala si přednášet básničky a vlastně říkala, no a teď ty lidi jako tak koukali, jak vlastně tam stojíš a přednášíš básničky, to víš, no, tak ty jsi od jak živa byla herečka. Tak vlastně člověk to měl takový, aha, já jsem vlastně byla herečka a to se vlastně neslušilo už takhle malá si někam stoupnout na ten stůl a přednášet. Tak já nevím, jak to mají ostatní hvězdy, ale už tady bylo několikrát řečeno slovo nehodí se. No a s tím nehodí se pak žiješ dlouhou dobu přesně, i když ty rodiče to myslí dobře a jen tak se to někdy plácne. Tak pak jsem si teprve jakoby někdy až teď, v posledních, já nevím, pár letech, trošku uvědomovala a díky tobě hodně, že vlastně se to úplně v pohodě hodí, že se to sluší a že vlastně to může být pomocný spoustě lidem, který tenhle talent, aby si stoupli před lidi a něco řekli, právě nemají. A můžeme si to vzájemně doplnit. A já třeba musím říct, že práce, kterou dělám, což je network marketing, kdo to zná, tak ví, že to je práce hodně týmová a hodně prostě spolupráce s lidma, tak tam se právě právě můžou ty jednotlivý talenty doplnit, že já můžu stát vepředu a můžu něco říct, ale pak někdo přijde a někdo udělá tu práci, kterou zase si od něj můžu vzít a můžu říct, je, on to tak hezky umí vysvětlit, tak vlastně tady jsem našla to, že jo, můžu si stoupnout před lidi a můžu něco říct, protože to umím podat. A nestydím se. A možná se někde stydím, ale dokážu to překonat. A to je krásné, protože vlastně zase jsme u toho, že ten talent obsahuje část té profese, jo. Nikdy ten talent neobsahuje komplet všechno. Jako když já bych byla modní návrhářka a teď bych zároveň byla švadlena, zároveň prostě bych to stříhala, zároveň bych úplně jako dělala všechno a ještě bych si dělala ekonomiku, rozpočty a všechno, tak v podstatě já pak nemůžu dělat svůj talent naplno. Podstata našeho talentu je pochopit, že já jsem určitá součást, jako výseč té profese, té práce a takové ty staré komunistické hesla, které kdysi byly, děvenko zlatá, dodělej si to od začátku až do konce, což si ještě já pamatuju, že jsem mi kdysi ještě takhle vyčítal, když jsem byla návrhářka, tak ještě vlastně mé firmě, a to už byl rok 95-6, tak ještě můj kolega byl schopný říct, holka zlata, běž uklízet, protože jsi součást týmu. Já jsem říkala, ale já jsem návrhářka. Já prostě tady pracuju o víkendech, po nocích, jo. A on jako vychovaný prostě elegantně v té Ostravě byl schopný mě opravdu říct, ne, dělej prostě tady a uklízej, protože to je prostě, to musíš, jo. Takže já když si představím, že tohleto měli naši rodiče, tak a my právě ten talent pak těžko hledáme, protože máme strach
absolvovat jenom tu výseč. My pořád myslíme, jako ještě musím dělat tohle a tohle. Neumíme delegovat, protože se říká to všechno při sebře. Asi bych to měla udělat já, jo. A to je právě krásné, že vy hvězdy jste jako na té špici. Ano, někdo vám to může závidět. A protože vy jste na špici, vy jste ty, které vlastně mají být vidět, které mají být krásné, které mají být krásně výrazně oblečené a které mají právě dělat ty věci, které se pro ostatní nehodí. Ale oni se nehodí pro vás, ale pro vás jo. A pro ně se zase hodí něco jiného. Že? To je krásné, ale jako pomohla ti moje knížka k tomu, když jsi tak jako naznačila, že jako, čem ti byla užitečná, jak jsi pochopila ještě, co jsi, protože vím, že jsi nebyla v onlineu, ale četla jsi knížku? Četla jsem knížku dokonce několikrát, dokonce my máme s mojí sestrou, protože já dělám biznis společně s ní, ten network marketingový, takže častokrát jezdíme na nějaký dlouhý cesty někam, že jo, za naším týmem a máme takový jako nepsané pravidlo, že ona řídí, a já ji při cestě předčítám. Takže posledních několik týdnů, co vlastně jsem měla knížku, tak jsem předčítala tvoji knížku právě, aby i ona se tam našla. Vždycky jsme hledali, tak co myslíš, můžu být rebelka? Ne, ty jsi spíš hvězda a teď moje sestra. A myslíš, že můžu být okázala? Takže jsme se s tím prokousávali a pročítávali několikrát. A takže bych řekla, že spoustu pasáží znám úplně téměř doslova. A v čem mě to pomohlo? No právě v tom, že si říkám, jo, v tomhle tom já můžu být obrovským přínosem mýmu týmu. Já nepotřebuju být, i když se tam do té role taky trošičku občas pasuju, ale nepotřebuju být úplně ta dokonalá organizátorka, protože tam se cítím trošičku ve stejné úrovni, jak ty, že ty organizační schopnosti až tak nemám. Já to dokážu vymyslet, ale jsem ráda, když to někdo může zorganizovat za mě. Ale pak tam můžu jít a udělat tu svoji část, prostě to antré. A mám to dovoleno, jsem si to konečně dovolila, že to takhle může být, že někdo jiný může organizovat a já tam můžu pak udělat tady tu svoji část. Díky, já tě přeruším, protože konečně jsem si to dovolila. To je tak nádherná věta, protože my máme právě z těch pozůstatků a z těch našich starých rodin představu, že si to nemůžeme dovolit. Ale pokud si to nemůžu dovolit, tak nemůžu ten talent využít na 100%. Ten potenciál a i vlastně, když jsem se bavili jsme se s Jarkou Tinkovou, tak skrytý potenciál je právě to, že si dovolíme projevit naplno svůj talent. A já jsem schopný organizátor, ale jenom v té první třetině, pak vypínám a konec. A přesně jak říká Jarka, která je elegantní, jít na webinář s tím, že neznám obsah, to může udělat jenom rebel. Ale hvězda taky, to si budeme povídat, že? To je prostě hvězdno-rebelské. Proč? Když hvězdy jsou paradoxně někdy v něčem docela zodpovědnější než ty rebelky. Že hvězdy jsou víc businessmenky, oni jsou schopné jako víc organizovat, víc jako kdyby se zaměřit na ten cíl, jo? Co myslíš? Já myslím, že minimálně v tom, co dělám já, tak je zapotřebí, abych se hodně zaměřovala na cíl. A v tom, co dělám já, je zapotřebí samozřejmě, aby člověk i jakoby vedl ten tým, takže aby oni za mnou vlastně měli to zaměření, aby věděli, co je třeba udělat teď a co je třeba udělat potom. Takže v network marketingu to je hodně moc důležitá záležitost, takže si myslím, že tam je docela dobrý tadyhle to moje nastavení, že jim to můžu ukázat. A fakt je, že vlastně spoustu věcí na Facebooku předávám těm lidem, hned jak něco zjistím, tak hned, aby věděli jako první nějaký informace. Zjišťuju to, abych měl ten tým ošéfovaný, aby všechno věděli včas. Ještě se tě zeptám, typuješ si takhle jako zaměstnance, kolegy, jako, který jsou s tyjo, vidíš to trošku, jako když už si to nasála? No, jenom musím říct, že my nemáme zaměstnance žádný, network marketing je o tom, že máš obchodní partnery. No jasný. Jasný. A v podstatě je to tak, že ten vztah je tady takovej trošku speciální a zajímavý tím, že spíš než oni jako aby dělali pro mě, tak tady já dělám pro ně, jo? Že oni mi řeknou, no já bych potřebovala tady s tím pomoct. A čím vlastně úspěšnějšího člověka může někdo potkat v network marketingu, tím víc by měl vědět, že to je člověk, který musel pomoct a vlastně obsloužit spoustu dalších lidí.
A my jsme se už o tom několikrát bavili, že bych byla ráda, kdyby jsme se víc malinko do toho vložili, kdyby jsme mohli zjistit, jestli opravdu některý typ je třeba víc vhodný pro třeba pro ten, konkrétně pro ten můj biznis, nebo třeba konkrétně pro všechny biznisy. Ale zatím třeba, co vidím já u toho mýho biznisu, který je hodně o kontaktu s lidma, tak bych řekla, že tam je výhodou, když je to určitě yangovej typ. 100%. Protože je zapotřebí, aby člověk měl vystoupit ze zóny komfortu, aby něco dokázal říct těm lidem, aby se dokázal postavit za to, co dělá, aby se dokázal postavit za produkt, za firmu, za sebe. A na to je zapotřebí, já si myslím, co jsem navnímala z toho za těch pár měsíců, co spolu spolupracujeme, nebo jsem četla knížku, nebo byla na kurzu, tak, anebo i co vidím v mém týmu. Takže lidi, kteří umí mluvit, umí vystoupit ze zóny komfortu, jsou prostě takový ty akčnější, tak to budou ty yangový typy. Co myslíš ty? To máš pravdu, protože ten yang je úrazný a vlastně yang je vůbec energie, která je odstředivá. Ona vlastně země vychází ven. To znamená, odstředivá forma znamená, že já jdu se svým potenciálem ven. Jsem schopná ho ukázat, předvést, když to jin je síla dostředivá a ta je víc vztahová, to znamená, že já si vstřebávám informace a schovávám si je dovnitř. Takže jinový člověk nebo jinová žena, když je v roli toho lídra nebo toho opravdu toho člověka, který musí vystupovat, jak říkáš, z komfortní zóny, tak jí to bude unavovat. Jinové podnikatelky jsou výborné okázalky, ale okázalý člověk má kousek jinou, to je, ale to budu mít až v další knížce. Vlastně, i když my vlastně v online s trigramem pracuju a vysvětluju tam formu trigramu, to nejsem schopna vysvětlit teď, je to vlastně součást toho online systému, anebo někdy to říkám na seminářích nebo na kurzu. A takže vlastně i ten online, ten okázalý typ tam má jeden yang ve spodní čáře, která je realizační. Ale jinak máš pravdu, je třeba mít yangové typy, pro tuhle tu práci jsou skvělí třeba sportáci. A sportáci jsou úplně úžasní právě, protože jsou lídři, oni do toho jdou úplně naplno, mají obrovskou spoustu energie. Takže vlastně celý ten online a ta moje práce, kterou dělám, je o tom, že vám nesmírně ušetří takový ten čas nebo ten průzkum toho člověka, že vy si uvědomíte, koho potřebujete, koho máte před sebou, jaký je jeho potenciál, jaký je jeho talent, jaké jsou jeho priority, jaké jsou jeho schopnosti, co všechno umí. Takže to je prostě úplně úžasné. A já si myslím, že to je třeba volné pole, které my budeme, možná, že opravdu ještě spolu budeme dál, protože tohleto pole je skvělé právě připravit pro všechny personální poradce, protože tohleto by měl umět a vědět každý personální poradce. Ale protože to zatím neumí, tak je to jenom naše výsada, my s tím pracujeme, my máme obrovský předstup. Vlastně i ty máš obrovský předstih, protože se umíš na ty lidi podívat jinýma očima. Což je právě výhoda toho, že se naučíme vnímat všech těch 8 stylových typů. Já si tě ještě zeptám, Petro, jak když vidíš tvoji rodinu, jaké to je být hvězdou ve své rodině? Ne. No, asi bych měla, jako to je před Kristem a po Kristu, jo? To je jako, že před tvou knížkou nebo před tebou a po tobě mi to skoro přijde, tak když o tom mám mluvit, protože mě třeba teďko vytanul na mysli jeden moment, kdy já mám teda o 8 let mladší sestru a když jsem začínala jako rozum brát a ona teda taky, už jsme byli jakoby víc k sobě, tak jsem říkala, že třeba bychom měli udělat, protože u nás se moc nenosilo takový ty oslavy, jo? Jakože pusa, popřát někomu, nebo něco jako zorganizovat nějaký večer, tak to se vůbec nenosilo, jsem pomalu nevěděla, kdy mám narozeniny. Pak jsem si říkala, aha, tak by bylo možná dobrý, kdyby tomu dědovi, když má teďko jako ty narozeniny, kdyby jsme něco zorganizovali. A
Takže jsme se sestrou domluvili, udělali jsme dort, udělali jsme nějaký chlebíčky, pozvali jsme i jako naší tetu, mámi sestru, že jo, která teda měli toho společného našeho dědu jako tátu. A teď tam všichni seděli a my jsme šli s tím dortem a ještě jsme k tomu něco zaspívali. Jsem to tomu ségru řekla, aby teda zpívala se mnou. A jako celý to můžu shrnout tím, že moje máma se tak jako trošku omluvně podívala na to osazenstvo a říkala, opět to obligátní, no jo, to je naše herečka, jo. Takže tam to bylo zase jako furt takovýhle. A teďko vlastně si uvědomuju, že to je dobrý, že člověk může vlastně něco pro někoho zorganizovat a že má tu sílu prostě něco takového udělat. Jaká byla otázka, prosím tě? Jsem se v tom povídání ztratila. Jak to vnímá ta tvoje rodina? Jak to vnímá moje rodina? Jak to vnímá moje rodina? Když jsi se ptala, jak to vnímá moje rodina, tak mě prvně napadly rodiče. Jo, jakože rodiče. Takže předtím to bylo takhle. Dneska tím, jak vlastně se tím chlubím, naopak. Hele, mami, já jsem, koukni se, podívej se, vidíš tady to natočený? Já jsem byla tamhle na pódiu a mluvila jsem pro 2000 lidí. Takže bych dneska řekla, že se to úplně otočilo o 180 stupňů a oni se tím vlastně těší a vlastně je to baví. A vlastně dneska na to malinko možná koukají i s obdivem, že to, co dřív, nebo možná jsem to jenom já tak dřív vnímala, že jako na to koukali s despektem, tak bych řekla, že dneska je to úplně obráceně a že vlastně mají k tomu malinko respekt. Aha, takže ty takhle můžeš mluvit před těma lidma, no tak to je hustý. Takže bych řekla, jestli fakt moje vnímání a jejich vnímání. Ano, ale to je... To je tvoje vnímání, protože ty jsi k tomu přistupovala vzhledem k tomu, že ta rodina ti to nikdy jako nepodpořila, takže ty jsi sama k sobě, ke svému talentu přistupovala s despektem. V momentě, kdy jsi si uvědomila, že je to tvoje úžasná role, že je to tvůj talent, tak jsi ho začala užívat a ta tvoje rodina tě začala respektovat. Takže vlastně i tohle to je úžasná součást toho našeho života, že vlastně my naučíme ty druhé respektovat nás. 100%. A když ještě se teda vrátím k rodině mojí úplně nejbližší, jakože manžel, děti, tak tam jsem měla, jo, zase je to o těch pocitech, no, taky pocit, jo, sice stojím na tom pódiu, ale vlastně je to nějaká taková práce, je to něco, co vlastně má úplně ten smysl. A dneska, když jsme se třeba bavili o Raw Bakers, takže samozřejmě rozjíždíme firmu a je tam samozřejmě spousta manuální práce k tomu, takže já říkám, někdy jsem za hvězdu a někdy jsem za dělnici, ale občas manžel tě možná jako v koutku duše proklíná, protože mi říkne, prosím tě, mohla bys si mít pomoc, já potřebuju tohle voloupat, cukety, jabka, a já říkám, zlato, nemohla, protože já jsem prostě hvězda, já ti udělám všechno okolo, ale prosím tě, já jako tu manuální práci jako fakt nemůžu dělat, tyjo. No, prostě nedávej manželovi na mě hlavně telefonní číslo, jo. Ale jak je to častý, tak já si myslím, že to právě začíná chápat, že ta síla moje a ta moje role i třeba v té nové firmě, která vzniká, je úplně někde jinde, že samozřejmě bych mohla jít a mohla bych voloupat cukety, ale že místo toho můžu udělat něco, co bude mít mnohem větší přínos pro tu firmu a nikdo z nich by to neudělal. Přesně, řekla jsi úplně úžasně, protože to je ono. To je vlastně ten náš talent. Já se tam teď slyším, protože to přejde. Takže hele, já ti Petro moc děkuji. Já myslím, že se si spolu odpovídat dlouho, ale jestli máme otázky, já mám organizačně jako daný prostor pro všechny hosty, takže vyčerpali jsme čas a moc ti děkuju, já si myslím, že se určitě spolu nevidíme naposled a děkuji ti za své diváky, kterým si určitě otevřela spoustu z nich zase její vlastní skrytý potenciál a že se nemusí bát svého vlastního talentu. Takže díky moc, měj se krásně a ahoj. Ahoj. Děkuju. Jestli už z toho máte dost, tak ještě ne.
Ještě neodcházejte, ještě máme pořád před sebou několik akcí. Já děkuji všem svým úžasným hostům. Já si myslím, že každý byl jiný, každý byl inspirativní, každý vlastně prochází určitou cestu, ke kterému vlastně ten online opravdu tak, jak to řekla Lucka, jsou to ty dveře, od kterých já vám dám klíč. Vy před nima musíte chvíli postát, užít si ten proces a pak přijde ten okamžik. Ten okamžik, vy nemůžete ty dveře otevřít dřív, než ten proces, než tím procesem projdete. Ale v momentě, kdy tím procesem projdete, a tak dostanete klíč, který vám dám já, a tam pak přichází úžasný okamžik, kdy najednou uvidíte svoji duši, někdo se jí může leknout chvíli, někdo zase tak pokud zavře dveře, pak ji zase otevře, ale jako už nikdy tu svoji duši, ona už od vás nikdy neodejde, už vždycky zůstane ta vaše. A v tom je ten online prostě úplně úžasný. Já bych se teď vrátila k tomu, že dáme asi losování. Co říkáte, holky? Jsme připravené? Ještě, že já tady mám obě dvě moji zlatou Martinku a zlatou Zlatku. Takže holky, tady máme připravené. Budeme losovat výherce Mody a duše v hodnotě 5990. A tady vlastně v téhleté obálce jsou všechny vaše jména a já ji tak hezky tady si chtěli dohrát, protože okamžik úžasného napětí a třeba ten. Tak. Otevírám, nevím, kdo tam je, ale nevím, jestli to přečtu. A je to Lenka Adamová. Takže Lenko, hele. Jste to vy, takže gratuluji, obrovská gratulace celého mého týmu i mě k vítězství. Dostáváte od nás úžasný dar v hodnotě 5990 korun. Zdarma účast na online kurzu, online konzultaci Móda a duše. Věřím, že si to užijete a že, jak jste viděla dneska, absolventky, tak budete za měsíc úplně jiný člověk. Šťastnější, otevřenější. Takže opravdu moc vám děkuji. Moje asistentka Zlatka se s váma spojí a domluvíte si podrobnosti. Takže já vám ještě teď, než přijdeme k dotazům, popíšu, o čem to je, protože pro vás, kdo jste se s projektem Móda a duše ještě nesetkali, tak nejste zcela informovány. Takže balíček Móda a duše základ je, já si to musím číst, protože víte mi rebelky, jak jsme ty intuitivní, tak si ty základní věci nikdy nepamatujeme. Členská sekce je dostupná navždy. Pod videí je vždycky členská sekce, které já s vámi po celou dobu toho online, což je v tomto případě, který je momentálně výjimečný, protože jinak tam nejsem. To znamená, že já vám nemůžu radit. Ten můj laserový zrak, jak jste si všimli, je docela asi k něčemu, protože opravdu jsem byla poradcem mnoha otazníkům ze strany žen. A já jsem tam s váma po celou dobu, těch 22, respektive 24 dnů tentokrát. A jinak je ta členská sekce pro vás dostupná navždy, takže vlastně můžete pořád sdílet. Projekt Móda a duše má 22 videí, které jsou rozděleny do tří části. V první části se věnujeme dětství a rodině. Ten průnik do dětství a do rodiny je velmi důležitý, protože třeba teď, když jste slyšeli Petru, tak v nás jsou uložené věty, to se nehodí, nevyčnívej, což vlastně zase říkala Lucka, protože její stará máma vyčnívala. Není to dobré, všechno není dobré, prostě my se ocitáme pod palbou věd, které nám zakazují být sami sebou. Takže tam je návrat do dětství, do své rodiny, odpuštění. Pak je tam úžasná osmidenní interaktivní hra,
na 8 stylů, to vám už můžu prozradit. Já jsem si sama ty styly zahrála, nesmírně mě to bavilo. Cítila jsem samozřejmě, já to znám, já vím, jak funguje oblečení, ale prožila jsem si to celé úplně znovu na ostro a na živo. Takže vy si to budete prožívat taky. Je to krásné, interaktivní, stejně jako říkala Jana Tlapová, pro kterou to byl šok, že takhle funguje oblečení. Vy když si to procítíte, tak získáte úplně jiný vztah k tomu, co si na sebe budete oblékat. Obrovsky si po téhleté části vyčistíte skříň a vyčistíte si vztah ke svému oblečení a vztah k sobě hlavně. Třetí část už se potom věnuje konkrétním věcem, tam už probíráme opravdu takové věci, jako jsou konkrétní kabelky, boty, líčení, dokonce i interiéry, protože i toto je součást na nás samotných. Dostanete 22 PDF sešitů z úkolu pro každý den, protože ty úkoly dostáváte brzo ráno a nebo v průběhu dne. Vy si dostanete je na mail a vy si je otevřete, když budete potřebovat. Některé dámy byly tak rychle, že už v 5 ráno jsem viděla první dotazy. V 5 ráno s váma většinou ještě nebývám. To ode mě nemůžete čekat, i když se mi to asi dvakrát teda podařilo. Připojuji se o něco později. My, rebelky, nejsme takový slavíci. My jsme spíš sovy. Máte tam pak 3 meditace. Je to meditace na odpuštění všeho nepotřebného, šatna snů a odpuštění a propuštění všeho nepotřebného. Meditace jsou velmi zajímavé a hudbu k němi dělal můj výborný kamarád, takže tu slyšíte. Další dvě videa, které máte v tomto projektu, který pouštíme 4.4., jsou navíc 2 videa o talentu, které máte v základní ceně vlastně v tomhletom balíčku. V tomhletom balíčku navíc je ještě meditace na talent, která vám zase pomůže upřesnit a rozklíčovat daleko víc ten talent. A samozřejmě součástí je webinář s odpověďmi na vaše otázky a dotazy na Táňu, což jsem teda já, členské sekci. Takže ty dotazy, už jsem říkala, ty vám obrovsky pomáhají právě nasměrovat. Já nejsem ten, který vám ten klíč dá do ruky hned. Vy si na ten klíč počkáte celou dobu toho online, protože každý z těch úkolů a z toho dne je nutné projít, absolvovat, prožít a až to celé prožijete, tak vám poskytnu ten poslední klíč. Tak, vlastně, jestli ještě jsem vám zapomněla říct, jestli chcete, to je základní balíček, který máte teď teda v ceně 5990. Jenom k té ceně vám můžu říct, že je to takových 10 cm, maximálně 15 cm vaší skříně. Neváhejte dlouho a neváhejte u té ceny. Je opravdu, ten projekt je velmi interaktivní, velmi náročný, i pro nás byl velmi náročný. A to, co vám visí ve skříni, to jsou 10 000. A když si uvědomíte, že se naučíte vybírat si oblečení, které už bude jenom vaše, nesrovnatelná úleva, nesrovnatelná úspora vašeho rodinného rozpočtu. A pak máme teda balíček Moda a duše VIP a tam je navíc, je tam základ, dostanete knihu Moda a duše a klíč k sobě. V případě, že jste už si tu knihu koupili, budete ji mít určitě jako dárek a vy určitě budete vědět, komu ji dát. Tuhle tu knihu můžou číst muži, dívenky, můžou ji číst teenageři. Mám úžasné reakce od všech čtenářů, takže určitě bude mít někdo radost, když mu ji dáte. A je v téhleté ceně je potom seminář, u kterého, v
kterém budu já, je to jednodenní seminář a můžu vám prozradit datum, které už je dáno, protože samozřejmě data už máme, bude 22. května v Praze. Takže to je balíček Móda a duše VIP. Jak jsem už říkala tady před chvíli v tomto vysílání, pro ty z vás, které opravdu cítí, že jejich duše je hodně zanesena starými programy, starými projekty, které vám vložili vaši rodiče, doporučuji projekt VIP se seminářem, protože opravdu vám pomůže rozklíčovat a já u toho budu, většinou u toho bývají i moje studentky, které jsou mi velmi nápomocné, takže vám to vřele doporučuji. V případě, že byste si tenhle seminář nekoupili, pak mám semináře, které ale začnou, myslím, že tam máme seminář ještě koncem června, který si pak můžete koupit zvlášť, ta cena je 3500 a pak budou samozřejmě další semináře od září. Tak, teď se napiju a půjdeme na vaše otázky. Otázek máme dost, nevím, jestli je všechny stihneme, kdybych některé z vašich otázek dneska nestihla, tak vám na ně v každém případě odpovím dole pod videem, když budeme mít záznam, takže se nebojte, na každou z vás se dostane, ale kdyby už jsme opravdu hodně protahovali, protože vlastně my jsme říkali, že dnešní webinář bude 150 minut, já si to tak rychle nedokážu spočítat, kolik to je, ale je to hodně, ale ještě máme čas. Takže jdem na to. Dobrý den, Táňo, moc se těším na váš dnešní webinář, plný spousty zajímavých hostů. Ráda bych se vás zeptala, který styl na mě z hlediska metody 8 stylů nejvíce sedí. Jsem spíše jangová, ale učím se projevovat svou ženskost. Nosím dlouhé sukně, mám ráda pastelové barvy a je pro mě důležité pohodlí. Také bych se vás chtěla zeptat, jak moc jsou pro nás důležité barvy, které máme v šatníku. Nejsem si jistá, jestli budete jangová. Marto, děkuji za dotaz, ale nemusíte být vůbec jangová. My si někdy myslíme, že jsme jangové jenom proto, že jsme se naučili nějak chovat a to chování považujeme za svoje vlastní. Přesně jako dneska se zmínila Jarka Týmková na začátku tohoto webináře, někdy je těžké rozklíčovat vlastně i talent toho člověka, protože on si myslí, že je mu vlastně úplně něco jiného, než je mu vlastní, jenom proto, že si vložil nějaký program, o kterém je bytostně přesvědčený, že to není program, ale že je to jeho. Nejsem si jistá. Odpovím na druhou otázku. Barvy jsou velmi důležité. Barvy, každý ten styl má svoji barevnou škálu, v které se cítí dobře a každá ta barevná škála je jiná. Paradoxně je úplně jako odlišná. Některé styly potřebují barvy opravdu velmi jemné, pastelové. Některý styl potřebuje barvy eklektické, výrazné. Některý styl potřebuje barvy přírodní. A kdybychom si to takhle jako navzájem pomíchali a nosili ty barvy, vůbec už nehovořím o střízích a stylu, ale už jenom v barvách, barvy už vysílají naprosto jasnou energii. Takže když máte v šatníku barvy, které nejsou ve vašem stylu, tak vám ty barvy nepomáhají, než kvůli ubližují. Takže díky, Marto, za dotaz. A jdeme dál. Šárka píše, krásný den, Táně, chtěla bych se zeptat na vhodná povolání pro rebelku, případně jaké talenty nejsou cizí. Děkuji, Šárka. Šárko, já děkuji za dotaz. Rebelka je taková zvláštní. Rebelka je totiž bořič, takže my o rebelce budeme a o těch talentech budeme hovořit samozřejmě v onlineu, ale když to hodně ze všeobecním, abychom se vešli do časového limitu, který samozřejmě tady mám, tak rebelka tím, že je bořič, tak ona musí využít toho talentu, který má a může se najít v jakémkoliv, téměř jakémkoliv povolání, kde ale přináší nové věci, nové informace, nové postoje, nové způsoby práce. Ne všude to ale jde. Jo, takže rebelka je, jak říkám, takový narušovatel trošku těch starých tradic, ale ne všude lze s těmihle
tradicemi pracovat, takže je zboříme. Některé tradice tady jsou nutné, aby se trvávaly pořád stejné, takže ne vše je hodné pro rebelku. Další dotaz, píše Markéta. Dobrý den, Táňo, moc se těším na další webinář, zvláště v tak pestrém obsazení. Dneska teda fakt bylo výjimečné. Měla být dotaz ohledně talentových bonusů. Kde všude je lze získat? Na mě například povahově sedí nekonečný styl, ale moje zájmy a z části i talenty jsou docela avantgardní. Ezo ekobio. Čarodějka, ale myslím, fakt nejsem. Moji rodiče ani prarodiče avantgardní nejsou jistě, i když u některých ještě nevím, kam je přesně zařadit. Může člověk ke svému bonusu přijít ještě nějak jinak od někoho jiného, nebo se o bonus vůbec nejedná a je to v mém případě prostě jenom víc hippie od rudá rebelky. Zrovna dneska, když jsem sem jela, protože nejsem u sebe doma, nemám tam úplně vynikající připojení na internet, tak jsem si zrovna vzpomněla na to, jak byla důležitá 60. léta, protože to bylo období, celá éra hippie byla úžasná spolupráce rebelek a avantgard. Takže krásné je, jak o tom popisujete, že vlastně je to hippie od rudé rebelky, což může být i rebelka, i avantgarda. A ten talent my nemusíme získat po rodičích. Talent je vlastně výběr, on souvisí s naším stylem. Takže talent je výběr naší duše. Talent je součást naší stylové výbavy. Bonusy potom získáváme i od rodičů a ty nám ten talent vlastně pomáhají. Jak bych to řekla, oni nám pomáhají v tom talentu. My ten talent nezískáme po rodičích nebo prarodičích nebo po komkoliv z rodiny, ten talent je náš vlastně výběr. Ale bonus, ten, který získáme po rodičích nebo prarodičích, je to, co mi pomáhá ten talent rozšířit. Představte si, že já nevím, milujete zahradničení, vaše maminka je cukrářka a vy jste zahradník, který začne pěstovat bylinky, které jsou vhodné pro cukrárnu. Rozumíte mi? Takže vy vlastně máte svůj talent, ale přijmete navíc nějakou informaci od svých rodičů. Tomu vlastně to je to, co přijímáte od těch rodičů jako bonus. Takže to byla Markéta. Děkuji, Markéto, za dotaz. Děkuji, moc se těším. Mám jeden dotaz. Rebelka v jarních barvách. Jana. Jani, díky za dotaz. Rebelka může být v jakýchkoliv barvách. V případě, že je jaro, tak si volí odstíny spíš hnědé než černé, anebo tmavě modré. Určitě bude potřebovat spíš tmavší odstíny. Rebelky opravdu milují ty tmavé odstíny, ono jim to pomáhá v tom sebevyjádření. I když, jak vidíte, dneska mám na sobě velmi světlé odstíny a cítím se v tom velmi dobře, tady ve svém krásném svetru. A nemusím vždycky tmavé odstíny, ale takže vlastně i to jaro může samozřejmě béžovou, oranžovou, všechny ostatní odstíny, ale základ jak mého šatníku, tak základ jakéhokoliv šatníku rebelky jsou opravdu barvy, které jsou velmi tmavé. Hnědá, čokoládově hnědá, ale v jarních odstínech. Takže určitě i rebelka může být jakýkoliv typ. Tak, další dotaz. Je to krásný dotaz. Proč jste s tím, Táňo, sakryš nepřišla dřív? Kdyby mi někdo před letem řekl, že jsem sama o sobě klenot největší, který se nepotřebuje zdobit, tak bych ušetřila spoustu peněz, místa ve skříni i času. O sebevědomí ani nemluvím. Díky za vaši inspirativní práci a moc se těším na online. Jana. Jani, díky za nádherný dotaz. Já se na vás taky těším, protože já jsem ráda, že jsem to ještě stihla, jo, protože už se mi do toho teda vůbec nechtělo, protože už jsem si říkala, no, už jako rozumíte v mém věku začínat něco nového, znáte to? Ne, já začínám pořád něco nového, já se nedám, já jsem já jsem člověk s obrovskou energií a když dělám projekt, který má hlavu a patu a smysl, přináší ženám naději a pomoc, tak já dostávám obrovskou spoustu energie k tomu, abych ten projekt mohla realizovat. Takže já jsem ho přinesla
zaplať pánbu v pravý okamžik a Jani, já věřím, že si ještě obrovsky užijete vašeho nově oblíbeného stylu a těším se na to. Anička se ptá, Táni, chci se zeptat, jaký obchod by doporučila ležerce na nákupy, bys asi ráda kupuji raději dražší věci, co vydrží déle, ale nemám v tom takový přehled a vždy mě dokáže vytočit, když se něco dražšího hned ošoupe. Děkuji, Anna. Aničko, to je neskutečný problém, s kterým momentálně nejsem schopná nic udělat, ani já, není to v mých silách. Já sama se s tím teda docela taky trápím. Mám ráda věci, které jsou kvalitní. Já sama jako návrhářka jsem pracovala jenom s látkama, které byly kvalitní, italské, francouzské i německé, u kterých jsem si byla jistá kvalitou, za kterou jsem absolutně ručila. Já sama jsem si vlastně ty referenční vzorky vynosila, věděla jsem, že se na kvalitu můžu spolehnout. Dneska je ten trend tak nehorázně drzý a dělají to všichni výrobci většinou, že v případě, že to je v běžných cenových relacích, které jsme ochotni do toho oblečení investovat, tak to oblečení spočítá se s tím, jako se počítá se vším. Takhle jsou stavěné dneska výrobky, že vydrží maximálně 2 roky a oblečení by mělo vydrží 1 sezónu. Já mám ráda obchod Tatum, už jsem to říkala i v televizi, v podstatě, když dělám pro televizi Relax. A pak vlastně paradoxně, teď vám to řeknu úplně, jako což se možná budete mnozí divit, třeba trička z Chiba, z Lidu jsou kolikrát daleko kvalitnější než ty, které najdete v běžných obchodních řetězcích vlastně v obchodních centrech. Takže musíte hledat. Většinou, a to jsou věci, za kterými asi já stojím, jsou německé výrobky nebo německé modely jsou daleko kvalitnější. Němci si ještě pořád na tu kvalitu potrpí, na rozdíl od všech ostatních výrobců, kteří opravdu, jako i Němci, samozřejmě šijou v Číně, dneska šijou všichni v Číně nebo v jihovýchodní Asii, ale Němci si většinou potrpí víc, daleko víc na kvalitu. Na straně druhé, německé modely jsou někdy velmi nevkusné. Já jsem vám říkala, že vám neporadím. I kdybych chtěla, já sama hledám. Někdy mě to taky docela trápí. Takže jdeme na další dotaz. Ahoj krásné ženy, moc se těším na dnešní webinář. Mám ještě otázku k talentům. Jsou rozvedené detailně jako seznam profesí nebo jen obecně například práce s lidmi, dodržování řádu a systému. Stále se hledám a člověk není schopen vyzkoušet celou řadu profesí, aby přišel na své poslání. Tak by jim pomohly konkrétní příklady profesí pro inspiraci a vznik nějakého aha momentu. Nevedeš si tání seznam profesí svých klientek, přítelkyni, které našly své poslání odpovídající jejich typu Jana. Díky za dotaz, Jani. Ono je to trošku jinak. Jak jsem říkala, my nejdřív musíme najít svůj styl. To je absolutní základ. Bez vlastně mého stylového profilu nemám ten fokus, protože když je to ten stylový profil, mám tam tu 1/8. A ty další už můžu vyloučit. Jo? To je nesmírně důležité. Tam se vám vlastně, jak říkala ta moje absolventka Šárka, tam vlastně vám to dá šipku do toho, z toho kruhového objezdu směrem ven. To je první předpoklad. Pak už tam máte jenom malou část, která právě už pak vychází z těch bonusů. To znamená, my tam budeme pracovat hodně s rodičema a vy si přes ty bonusy uvědomíte, co je vaše cesta. A za druhé, ještě chci říct velmi důležitou věc, kterou jsem říkala úplně na začátku tohoto webináře. Cesta je cíl. To, že se nemůžete najít, jako my jsme někdy tak zoufale netrpělivé, já to chci hned, já chci teď hned mít úspěšné zaměstnání, peníze a být šťastná. No to někdy prostě nejde, musíte si na to zvyknout. Někdy je to proces, který musíme projít. Někdy je ten proces opravdu plný bolesti, je někdy smutný, je někdy těžký, ale já jsem si taky jako užila chvíli velmi těžkého života. Než jsem ke své profesi došla, než jsem naplnila 100% svůj talent a dneska vím, že ta cesta byla opravdu cílem, protože bez toho bych nebyla schopná dělat, říkat, vědět, cítit to, co vím. Takže a abych ten dotaz ještě zkonkretizovala, je tam daleko víc informací samozřejmě. Takže vám, a já vám potom i v
v té členské sekci budu nápomocná při vyhledávání svého talentu. Já mám většinou takový jako laser, když pracuju s někým osobně, tak ten talent okamžitě vidím. Což v případě, že opravdu se nemůžete najít, doporučuji VIP verzi, protože já na tom semináři budu s vámi. A já mám opravdu takový cit pro to, že je to takhle zvláštní, no asi jsem trošku čarodějnice, nebo čarodějka teda, vidím to. Jo, dokážu vám, jako já hýřím dokonce projekty, když pracuji v televizních proměnách, tak každé ženě jsem schopna říct její nejlepší projekt. Proč to vím, jak to vím, nevím. Další dotaz, píše Janka, podle testu jsem romantička, takže už vím, proč mám ráda květky, šaty, sukně a i šatky s motýlkmi. A tiež vím, proč jsem se necítila dobře v kožušku s leopardním vzorom. Chcem se opýtat Taničky, co je srdcu blízké romantičkám, aké povolání. Ďakujem a velmi se těším na večer. Janka. Janko, ďakujem za krásný dotaz. Romantičky, a už jsem to dneska říkala, jsou velmi jemné, křehké, je fajn, že se znašla, to je prostě úplně úžasné. Romantičky jsou jemné, křehké a jejich práce je detailní. Zase to nepopíšu úplně všechno, ale je zaměřena na detail. Můžou to být cukrářky, můžou to být i malířky třeba. Já jsem znala jednu malířku, která dělala, kreslila baňky skleněné, nádherné. Takže vlastně všechno, kde je detail. Jo? Já když říkám to na semináři, když moje děti měly narozeniny, tak já jak nemám ten smysl pro ten detail. Jako teda, já mám smysl pro detail, ale neumím ho rukama udělat. Jo? Takže já jsem jim vždycky prostě udělala dort a teď jsem tam prostě nějak jako tou šlahačkou nebo tím krémem udělala něco. A teď tam byl takový flag a já jsem říkala, děti, to je desítka. Jo, aby věděli, že mají 10 let, že to tam nebylo vidět. Takže vy jste zaměřený na detail. Všechno, kde je detail, tak vás naplňuje. A jinak, když jste opravdu romantičky, úplně romantické do morku kosti, tak jste ženy úspěšných mužů, protože máte skvělou intuici. Ale o tom si více budeme povídat v online. Takže Janko, díky za dotaz, doufám, že jsem vám pomohla. Dobrý den, právě jsem se chystala už po třetí udělat si jednoduchý stylový test a zjistila jsem nejenom, že si nejsem jistá, jak bych se mohla oblékat, abych se cítila skutečně dobře, pohodlně líbivě, ale já jsem dnes vlastně ani nedovedla popsat svůj styl a u druhé otázky jsem test vzdala. Je to ve věku 40 let vůbec možné? Děkuji, Jana. Jani, díky za dotaz. Ano, je to možné. To je... Dneska jsem o tom hodně mluvila, kdybyste náhodou přišla později na tento webinář, puste si ho celý ještě jednou, protože nám se velmi často stává, že v případě, že opravdu naši rodiče nevědomě vymazali náš vlastní přirozený styl a vložili na uprázdněné místo svůj styl, své představy o tom, co je pro nás dobré a skvělé, tak se stane, že ten náš vlastní styl, ta naše barva duše je opravdu chudinka někde zaházena harampáním. Online vám pomůže to harampání sundat. Samozřejmě představte si, že někdo tam má naházeno nějakých pár nádobí nebo já nevím, nějaké zbytky a někdo má plnou stodolu starých krámu, věcí, slámy, sena, nevím čeho všeho. A ten jeho diamant je opravdu pod touhleto obrovskou kupou ve stodole, někde skovaný na zemi. Někomu to takhle bude trvat díl, někdo to najde u prvního oblečení, když se obleče sportáčku, tak udělá wow, jo, to jsem já, jenom jsem na to zapomněla. Někdo si vyzkouší všech 8 stylů a u každého stylu říká, jsem asi já jsem taky kousek, já jsem toho taky kousek, tak co jsem, to je ten důvod, který si musíte vystát. Je to úplně běžné a přirozené, nebuďte netrpělivé. Tento online vám dá skvělý návod, jak to najít a vždycky říkám, a říkám to i v tomto online a v těch videích, které budete dostávat každý den do vašich mailových skránek, nebuďte netrpělivé a v klidu si to projděte. Poprvé, po druhé, po třetí.
Když budete opravdu tlačit na pilu, tak budete jenom nervózní, budete se vztekat, že to nevíte, budete to chtít slyšet ode mě a já vám to neřeknu, protože to nebudu sama vědět, protože já vím jenom, já vám dokážu poradit jenom s věcmi, které jsou vaše autentické osobní. Ale když na mě hážete 6 rolí nebo 7 a říkáte, Táňo, rozklíčuj mě, tak já to taky nemůžu poznat. Já nejsem David Copperfield, nějaký kouzelník, který mávne kouzelným proutkem. Já od vás potřebuji slyšet autentické informace. Pokud nejsou autentické informace, nemůžu vás rozklíčovat. Takže nebuďte netrpělivé, každá ho najdete. Ale někdo dříve, někdo později. Někomu to může trvat opravdu třeba 5 roku. A nesmíte být netrpělivé. Ale tento online má klíč k tomu, abyste to našli. A to, že je vlastně vy ho máte neustále k dispozici, nikdy vám ho nevymažeme, pořád ho budete mít. Takže vy opravdu si můžete k tomu pozvat svoji sestru starší, můžete to absolvovat se svojí maminkou, můžete to absolvovat po 5 roce znovu a najít se. Jo, takže ten online má opravdu velmi kvalitní kódy k tomu, aby se i žena ve 40 letech opravdu našla, i když vám to může ani trvat díl. Jestli to tedy cítím správně podle vašeho zařazení, patří k typu romantička jak ta něžná víla, tak i ta velmi smyslná ženskost. Osobně v tom cítím obrovský jin a stále se jej učím a zkouším projevovat. Myslím, že je to celoživotní cesta a moc ji užívám. Lucie. Lucko, díky za krásný dotaz. Je to krásné je vidět, že se otevíráte. Smyslná ženskost tam je, ale není prvoplánovitá, je ukrytá. Je ukrytá pod v podstatě takovým tím pelem, jak je takový ten něžný pel. Jo? Není to prostě prvoplánovitá sexy vyzývavost jako u extravagantních typů, ale vy ji máte velmi něžně ukrytou a je krásné, že se ji učíte objevovat. To je opravdu cesta. V momentě, kdy si vlastně uvědomíte, že tu jste celá vy a že se nemáte ani za co stydět, ani nic skrývat, tak je to cesta k tomu nejkrásnějšímu projevu sebe sama. A k tomu vám gratuluju a jen tak dále. Píše Lenka, těším se na večer a ještě bych se tedy ráda zeptala na bonusy. Stále mi není jasné, jak je získáváme od rodičů nebo od kohokoliv, kdo má na nás vliv. A dá se říct, že to jsou talenty jiných stylů, než jsme my. Takový bonusový talent k tomu našemu. Díky moc, Lenka. Lenko, děkuji za dotaz. Je to něco mezi. Jak jsem říkala, styl jsme my, to je vlastně náš talent. A ty bonusy my můžeme získat i od lidí, kteří jsou v naší blízkosti. V případě, že já jsem měla třeba vynikající učitelku matematiky a ona mě dala prostor k tomu, abych tu matematiku pochopila, abych si ji zamilovala, abych s ní mohla dál pracovat, objevila ve mně můj talent, tak i ona mi dá bonus. Ona mi může dát něco, co mě obohatí. Takže bonusy jsou je obohacení mého talentu vším, co já v životě potkám. Největší bonusy máme samozřejmě od rodičů. V případě, že rodičům nejsme schopni odpustit, to už jsem říkala, nejsme schopni přijmout jejich bonus. A pak jsme buď poloviční, čtvrtinoví, nemůžeme být celiství. Takže takhle asi Leni. Gábinka nám píše, milá Táňo, stále tápu, co na mě sedí více, rebelka nebo hvězda, dá se to ještě více rozklíčovat? Gábi, děkuji za dotaz, ale rozklíčovat na to už je online. Já vám opravdu tady nemůžu, už nemáme čas, jako já vím, že bych mohla ty webináře dělat skoro každý den a vy byste mi psali dotazy, to je úžasné, já jsem nesmírně vděčná za váš zájem, protože je skvělý, protože čím víc žen to bude umět a vědět, tím budeme svobodnější společnost, tím budeme daleko svobodněji a volněji vychovávat svoje děti, aby takhle netápali jako my a věděli to od narození a my je v tom budeme podporovat. Takže oni, když najdou svůj styl a my je budeme podporovat, tak už budou dělat ve svém talentu, což se mně líbí. Ale já víc už rozklíčovat nemůžu. Hvězdu jste viděli. Dneska jste viděli Myšku, viděli jste Petru, podívejte se, jak vypadají. Vidíte mě jako rebelku, já nejsem úplně, až tak úplně typická rebelka, i když možná jsem,
Takže máte srovnání. A jako víc opravdu musíte hledat v onlineu, protože tam je obrovská spousta informací, které vám tady ani nejsem schopná říct. Jo. Takže Gabi, zatím takhle. Anička píše, milá Táně, mám na tebe dotaz, jak nejlépe poznám, které části mě jsou ty autentické a které jsou ty, které se přizpůsobily rodičům a okolí. Od doby, co jsem se odstěhovala od rodičů, se snažím zjistit, kdo vlastně jsem, protože jsem se celý život musela hodně přizpůsobovat. Někdy fakt nevím, jestli jsem taková, protože jsem to prostě já, nebo protože se bojím projevit jinak, opravdicky. I v těch stylech pak mám dilema. Navenek působím asi jako ležerka, ale vnitřně mě to táhne k avantgardě. Děkuji za odpověď, Anna. Aničko, to je vždycky, to je nejtěžší část sebe sama. Najít svoji autenticitu. Pokud najdeme svoji autenticitu, tak se stáváme vítězi na celý život. Autenticita je ukrytá, přesně tak, jak jsem to říkala, pod tím nánosem těch starých představ. A v onlineu opravdu máme úžasné cesty, jak se k té autenticitě dostat. Už jenom tím, že si opravdu oblečeme to oblečení každého stylu, nacítíme. A navíc je tam sdílení. To sdílení, jak říkala Jana, bylo neskutečně zajímavou součástí a úplně famózní součástí toho onlineu. Proto jsme se rozhodli, že vlastně tento online, on je evergreen, vy si ho můžete koupit kdykoliv, jo? Takže jako můžete si ho koupit v květnu, v dubnu, v září, to je úplně jedno. Ale tahle ta účast vaše, to sdílení, moje účast v tom onlineu, to znamená moje rady a pomoc, jsou výjimečné a vám opravdu pomůžou odkrývat sebe sama. Já vám ten online opravdu vřele doporučuji. Je to skvělá investice, protože vám to, tady to, co hledáte, přesně vy, tak vám to může rozklíčovat. Takže vřele vám doporučuji opravdu online. Takže Aničko, díky za dotaz a já vás prostě jako vidím online. Nezlobte se na mě, ale jestliže tady tohleto, vy všechny, které tápete, běžte do toho, nebojte se toho. Další dotaz. Hezký den, Táňo. Máme asi ještě dva dotazy a pak budeme muset končit, protože opravdu už toho máme dost. I když jsem teda toho zodpověděla skoro všechno. Takže, kde si, jo, tak my to možná stihneme, jsem rychlá. Takže ještě chvíli a končíme. Hezký den, Táně, ráda bych se zeptala, jak může ležerka v oblečení barvy šedé, indigo a hnědé působit více žensky a smyslněji. Vnitřně se cítím jako ležerní youngová žena, mám ráda volnější oblečení a profesně se zaměřuji na stránku osobního a duchovního rozvoje, ale zároveň mám romantickou potřebu nejspíše po mamince být vidět ve veselějších pastelových barvách, nosit volné krajkové blůzky a působit jinově etericky a žensky. Může mít ležerka romantický vzhled a styl oblékání. Veroniko, děkuji za dotaz, tím začnu. Je to diametrálně odlišné. Tady ani nejde o to oblékání, paradoxně, protože nejdřív musím pochopit, kdo jsem. Jestli mám potřebu být eterická víla, nosit krajky a být jemná a křehká, tak nemusím být ležerka. Ležerka je jemná, ale ona je jemná jinak. Ona je, tam je taky hodně, ležerka má taky část jinu, to si pak budeme povídat, až vám budu vysvětlovat trigramy v onlineu, ale ležerka to má jinak. Ležerka je vnitřně velmi silná a ta vnější jemnost je opravdu jenom v těch, jak bych řekla, v těch nebarevných věcech, v té jemnosti toho, co si ona na sebe obleče. Ale jinak je velmi silná. A jestliže máte zálibu v něčem, jako je jemná krajka nebo jemné vlastně blůzičky, jo, tak to nemusí být ležerka. To je prostě, je to opravdu, Veroniko, i kdybyste byla ležerka s romantickým bonusem, tak tam nepůjdeme do takových diametrálních odlišností. Takže Veroniko, chce to ještě hledat. Já teda ještě 5 minut vydržíme, takže poslední asi dva dotazy, protože ještě jste tady pořád se mnou, tak já vás teda ještě nebudu
opouštět, ale vydržíme. Takže to už je 15. dotaz. Dobrý večer, Táňo, v minulém webináři jste říkala, že eklektický styl, který mixuje jakékoliv a často i protichutné styly, je podle vaší typologie rebelský nebo okázalý. Když to převedu na hadry, znamená to, že pokud jsem rebelka, klidně si namixuju outfit napříč všemi styly. Dávalo by mi to smysl, rebel je ten, co neuznává pravidla škatulky a provokuje. V čem je ale pak rozdíl mezi chaotikem a rebelem? Jana. Janě, díky za dotaz. Jestliže si klidně namixuju outfit napříč všemi styly, tak je to chaos. Jestliže já jako rebelka zůstanu ve svém rebelském oblečení a něco málo si do svého stylu namixuju, pak jsem rebelka. Chaos znamená, že mix sem tam bez hlavy a paty a rozmyslu je chaos. V tu chvíli vlastně já nevysílám vůbec nic krásného, harmonického. Ale podívejte se na můj úžasný prstýnek, který miluju, na můj náramek, který miluju. Řekli byste, že je romantický, přesto není. Jo? Nebo možná, že kdyby se ho vzala romantička výrazná, asi by ho taky mohla nosit. Ale já ho miluju, protože se mi líbí. Líbí se mi tady k tomu, co mám na sobě. To je ale jenom jeden prvek. Kdybych tady měla romantický prstýnek, avantgardní šál, hvězdné brýle, okázalý svetr, tak budu působit chaoticky. Takže vlastně, jestliže si mixuju napříč všemi styly, tak toto je chaotik. A to vám absolutně nedoporučuju, protože to nemá smysl. Takže Jani, to bylo 15. dotaz a teď ještě. Opakovaně jsem z testu ležerka, ale vnímám velkou potřebu okázalosti. Mohu být okázala ležerka nebo ležerní okázalka? To je krásný dotaz, Libuško, díky. Víte, ona i okázalka a ležerka má někdy něco velmi blízké a společné. Ale to už je vysoká stylová. Nebudu vám to tady prozrazovat, protože bych prozrazovala celé své know-how a to neudělám, na to je opravdu online, ale jsou okamžiky, kde ležerka může, když bude vedle sebe stát ležerka a okázalka, můžou vypadat velmi podobně, takže si je můžete splést. Ale víc vám neprozradím. Ale jinak super dotaz, ale chce to rozklíčovat. Jo? Ale je to opravdu, Libuško, už ani čas, ani v podstatě já vám opravdu říkám obrovskou spoustu informací, které vám pomáhají se rozklíčovat, ale i kdybych vám to teď řekla, tak vy potřebujete proces. Když vy stojíte u těch dveří, když to chcete vidět teď, tak stojíte u těch dveří a říkáte mi, Havličková, odemkni. Ale já vám je neodemknu, musíte si je odemknout vy sami. Já vám klíč poskytnu. Pravý okamžik. Ale jinak super dotaz, Libuško. Takže poslední, jo, milé dámy. Jste úžasné, že jste, vy máte se mnou takovou výdrž. Dobrý den, paní Havličková, plánujete připravit metodu 8 stylů i ve verzi čistě pro muže? Děkuji moc vám, fandím, a těším se na knihu a celý online. Petra. Díky, Petro, za dotaz. Já už jsem začala psát knihu pro muže, ale protože jsem vizionář a rebelka a dělám toho hodně, tak přece jenom potřebuji trošku klid a soustředit se na práci, kterou teď dělám. Jsem vděčná svému týmu, který mi pomáhá realizovat mé úžasné projekty a vize, takže díky Zlatce a díky Martince, holky, ahoj. A chci říct, že na to musíme mít čas. Já teď píšu knihu Klíč k rodině, která je velmi důležitá pro to, abychom mohli pracovat se svými dětmi, abychom je mohli svobodně, abychom mohli do světa pustit svobodné bytosti, které nemusí tápat tak jako my. A pak vlastně, jak jsem už dneska napověděla, jsem se absolutně nadchla pro projekt, který vlastně teď začínám. Začínám s tím teda pracovat teprve já, pak se tomu budeme věnovat celý náš tým i vlastně moje studentky ve škole. A to je opravdu stravování pro 8 typů, které bude úplně výjimečné. A já to teď testuju na sobě, takže uvidíme, dávám si 2 měsíce a po 2 měsících začneme tento projekt, začnu ho zapisovat. A
pak teprve přijdou na řadu ti muži. Já vím, že vy už byste je chtěli hned, ale od září, a říkám to už jako díl, budou semináře smíšené, kde budu pracovat i s muži. Takže jestliže opravdu máte pocit, že chcete pro svého partnera nebo chcete se o svém partnerovi vědět víc a váš partner se chce dozvědět víc, jsou ideální párové nebo smíšené semináře. Už jsem to nabízela teď, muži se ještě bojí, ale chci říct, nebojte se muži, já zatím na vás nemám čas, opravdu není časový prostor, já nemám vlastně prostor pro realizaci tohoto projektu, i když i pro vás už je kniha rozepsaná, ale přijde na řadu nejméně za rok a půl, ne-li díl, ale smíšené semináře jsou fajn. A ještě chci říct jednu věc. Mám několik absolventek online v té první podzimní linii, které absolvovaly celý online se svým partnerem nebo se svým manželem. A kromě toho, že manžel teda neřešil ty kabelky a střevíčky, tak to bylo léčivé, velmi léčivé pro oba dva. A mám úžasné reakce, protože styl jako takový je... je člověčí, je lidský, není ani mužský, ani ženský. To, co je ženské nebo mužské, je potom to oblečení. Ale styl jako takový je vlastně styl člověka, personální, osobní. Takže když budete chtít opravdu pracovat i se svým mužem, klidně si ho ke svému online přiberte. My jsme skvělé, i vy jste skvělé, já děkuji, že jste se mnou tady ještě pořád. Nesmírně si toho vážím, že jste teda zůstali. A chci vám poděkovat za pozornost, protože jste byli skvělé. Byli jste skvělé i s vašimi dotazy. Já jsem opravdu věřím, že jsem vám odpověděla, jak jsem nejlíp uměla. A chci vám říct, že do... konce vašeho rozhodnutí ještě jsou dva dny. Přesně to uvidíte na vlastně přihlášce do online. Myslím, že tam máme časovač. Já to nikdy nevím, takže, ale myslím si, že tam je. A prodej končí 3. dubna v půlnoci. Vřele vám opravdu a z celého srdce vám doporučuji absolvovat tento projekt. Ne proto, že jsem ho vymyslela já, ne proto, že jsme ho realizovali my, ale protože vím, že je nesmírně léčivý. Jestliže jednou zjistíte, jakou barvu má vaše duše, tak se váš život promění. Promění se zásadně. Promění se něco zářivého, lepšího, krásnějšího a trvalého. Promění se možná u některých z vás přes lehký závislíček, někdy přes bolest, ale ta proměna je stála, navždy dokonalá a už nikdy se vaše duše vám nedovolí se nechat manipulovat do role, která není vaše. Navždy vás opustí hraní roli a to je to nejkrásnější, co pro sebe můžeme udělat. Protože jestliže vaše děti budou mít takhle spokojenou mámu, tak... vychováte děti, které budou svobodné, vědomé si sebe sama. A to je to nejkrásnější, co pro dnešní společnost můžeme udělat. A jestliže dnešní společnost vnímáme jako velmi rozporuplnou a kolem nás je obrovská spousta všelijakých strašáků a negací, tak věřte, že když objevíte svůj styl, tak ty strašáky a negace se vám vyhnou obrovským obloukem. Protože vy budete vědět, že jste krásná bytost, kterou už nikdo ničím nerozhodí. Moc se na vás těším. Už vím, že mnohé z vás už projekt mají koupený, takže už se těším na ženy, které už si projekt zakoupily a je vás dost. A věřím, že ten počet bude přesně takový, abychom se na sebe naladili a abych vám zvládla pomáhat. Já mám na to opravdu vyčleněný čas. A já i celý náš tým, náš tým tří, my jsme tři, plus samozřejmě ještě další v pozadí. Vám budeme napomocni k tomu, abyste opravdu absolvovali tento projekt s vidinou
a s vítězstvím na konci. Nejenom s vidinou vítězstvím, ale abyste se na ten kopec vyhrábali a abyste ten klíč ode mě přijali a odemkli si to vaše dveře k vaší barvě, přirozené barvě vaší duše. Moc se na vás těším, děkuji za pozornost a když ho budete poslouchat ze záznamu, tak se těším, že i vy ze záznamu jste si dnešní webinář krásně užili. Takže mějte se krásně, těšilo mě a těším se 4. dubna 2016 v našem novém online projektu Móda a duše. Krásný večer.